Vítejte u sledování dalšího Vortexu. Tentokrát už je za tím názvem Vortex napsaná číslice 27. Krásný číslo, jubilejní. No jasně, tolik dílů, tolik týdnů, vlastně to reflektuje ty týdny, možná malinko to na začátku nesedí, ale 27 týdnů cca jsme tady pro vás připraveni, přichystáni, abychom vám pověděli, co nového se stalo mezi hrami a také abychom si popovídali s dalším nějakým zajímavým člověkem, který se tady mezi hrami točí. Myslím si, že na úvod by určitě slušelo poznamenat, že pan Jiří Bigas je na hranici nemoci a pan Petr Štrekl má před sebou otevřený notebook a čeká, co na něj vypadne z práce. Nějaký dobrot, tak jedním okem, jak je chamelon, když takhle jedno oko jede doleva a třetí na vás. Jo, kluci, je to všechno v pohodě, můžeme si povídat. Mrk, mrk, mrk. A v hlavě krem. Já vím, že vám to možná tak nebude připadat, zvlášť když ten notebook nevidíte, ale podle mě tohle je neklamná známka jako našeho stáří určitýho nebo takového jako pracovního, prostě podivuhodného vypětí, kterým asi všichni tři v nějaké podobě procházíme, protože já vlastně se už na tebe ani, Petře, nezlobím za to, já nemyslím, lituju, ale jsem prostě z toho takový jako smutný z toho, co se nám jakoby děje, že prostě během natáčení ty musíš pracovat prostě. Ty přicházíš ohlas, protože jsi úplně vyřízený, že jo, takže. No, říká, užijte si Jirku, za chvilku už ho neuslyšíš. Neuslyšíš, že prostě megafon na hlavu takhle. Já dostanu Slavíka. No, zaspívání. Ty to je horší a horší. Ale jako slovo od slova. Teď jsem to dělal, ten Slavík to bude rovno. Teď už to neděláš, já musím šetřit slova, já mám last tisíc slov, nebo to byl takový ten už film s Eddie Murphym, takže mě odpadávají ty lístky 986, z toho 86, 85. Já musím. Jasně. Okay. No, jinými slovy... Monolog mašina se zadrhla. Ano, jinými slovy, protože monolog mašina nefunguje, tak dnešní díl bude možná trochu kratší než ten minulý, ne. Já bych jenom rád malinko jako zmínil to, že jednak se omlouváme za pimpání Discordu, který v rozhovoru s Honzou Herodesem působilo hodně rušivě. Bohužel nás zklamalo i tohle, takže tím ukazuju na záznamový zařízení, který tady poskytuje nám oporu v tom, že nahrává ještě jako separé zvuk, jako kdyby se něco podělalo. Není to druhý Petrův notebook. Není to druhý Petrův notebook. Takže to se samozřejmě omlouváme. To je věc, která opravdu je fail na facku a podobně. To by se opakovat nemělo. A taky ta délka byla taková jako přestřelená jako přes dvě pole a záhumenek a další věci. Takže to by se úplně opakovat nemělo. Na druhou stranu tady kolem hodiny a půl je tak nějak jako standardní. Co se dneska bude dít a rozebírat? Dneska Jirka, pokud ještě mu hlas dovolí, tak řekne, jak on vidí Pure Farming 2.18. Proč už hrajeme review verzi? Přesně tak, už máme plnou review verzi. My jsme o tom mluvili několikrát, Jirka se na to těšil, takže určitě vnese do tohohle nějaký pořádek. Petr zkoušel Burnout Paradise. Ano, jak jsme protože se ukazuješ na svoje koule. Protože Paradise. Jo, takhle. Nicméně, to je Paradise. Já doufám, že prostě tohle gesto se to prostě jako nechytí. To už se chytilo. Už používají už to hluchoněmí. Ne, to používám to já, ale dělá práci. Nicméně, Zdeňku, co jsi hrál ty ještě? Hele, já se teďka zmítám trošku. Nejvíc asi času jsem věnoval Far Cry. Tenhle ten díl vyjde už po embargu, takže o tom můžu promluvit, ale upřímně vám říkám, že mě teprve čeká hraní Far Cry, víceméně taková ta těžkotonážní palba a to někdy o víkendu. Zatím mám opravdu 6-7 hodin. Jsem mnohem dál, než jsem byl v té preview verzi, i když ta začala taky od začátku, že jsem musel jakoby znova si 3 hodinky odehrát, ale v pohodě. Už to bylo rychlejší, věděl jsem přesně co a jak. A jsem teda už v tom příběhu trochu dál. A čím dál tím víc, se mi potvrzuje, že je to prostě Far Cry a nic víc. Jo? Takže jako v pohodě, takže o Far Cry můžu promluvit. Nicméně dneska ve čtvrtek jsme dostali Way Out, takže určitě se budeme věnovat i Way Outu. A vy, pokud to už nějak sledujete, tak už to možná i jako dostali na našem kanále další videa, které se týkají třeba Sea of Thieves. Taky hrou, kterou jsme ještě ani nezapli společně. Ale máme k dispozici. Máme k dispozici Assassin's Creed Rogue remasterovanýho. Máme k dispozici Kanzel, nová historická detektivní série od Focusu, Big Bad Wolf, myslím se jmenuje to studio, a taky Cyanide to pomáhají distribuovat. To je šílené. Je těch her prostě strašně moc, teď je to takový jako zvláštní nahuštěný období a já musím říct, že jsem tomu nátlaku tak jako podlech a udělal jsem tu školáckou chybu, že namísto toho, abych se soustředil na jeden titul a pak ho odložil a vrhnu se na druhý, tak jsem začal mezi nimi hrozně rychle poskakovat a to je vlastně to nejhorší, co v takový moment můžeš udělat. Mimochodem, ještě jednu věc bychom měli tady v tom úvodním bloku zmínit, a sice, že máme samozřejmě hosta, naším hostem tentokrát bude Honza Vavřík, což je člověk, který se stará v český Sony o marketing a PR a eventy PlayStationu, takže
vzhledem k tomu, že jsem tady nebyl, protože jsem měl nějakou schůzku, ale kluci už mají ten rozhovor za sebou, tak předpokládám, že jste si povídali právě o tom, co značka PlayStation chystá, možná i něco o lokalizacích. Úplně přesně. Ty tady byl, ne? Nebyl. Člověče. To jsem nějak neznal. Je takovej profi. A máme i dárky pro vás v budoucnu. Přesně, je to vlastně dostali jsem překvapení, ano. Dozvíte se to během rozhovoru. Mm-hmm. Takže tak asi, já bych to klidně to tady jako utnul Není a čas. Jdeme na první část, losněte si mezi sebou. Myslím, že dokud má Jirka hlas, tak bychom možná mohli vzít. Dobře, pravda, takže to bude okay. Pure Farming, jdeme na to. Naposledy jsme se o Pure Farmingu bavili tady se Zdeňkem, který to hrál jako první a přestože víme, že Jirka je náš největší bahnař a vidlák a oráč a nevím co všechno, tak přemysl přesně. Tak teďka si mě Jirko možnosti si zahrát Pure Farming už v té review verzi, což je ta finální konečná. Já se omlouvám, prostě vidím nahatýho Jirku Bigase, ačkoliv jsem nikdy Jirku nahatýho neviděl, prostě v černých holinkách. Jako představitelný, v červených holinkách. Je to hodně grafický. Ještě jak Jirka hubený a ty holinky většinou jsou taky velký, tak ještě, tak jak ještě má máš ty volný, ty volný přesně. Já nevím, tak asi opřeně o ten Pirelli, že jo, kalendář, o ten traktor a u toho namaštěnej, spocenej, nicméně, Jirko, hele, jaký je vlastně Pure Farming, teda, když nejseš zrovna u traktoru a nejseš slečený? No, důležitý je říct, že Pure Farming je titul, do kterého fanoušci komunita těch farmářských her, primárně farming simulátorů této série, vkládala velký naděje, protože letos vychází kromě Farming Simulatoru 19 právě Pure Farming a už nějakou dobu je v Early Accessu titul Cattle and Crops a už mnoho let se mluví o tom, že ačkoliv Farming Simulator dělá nějaký krůčky kupředu, není to tak, že by úplně vývojáři usnuli v Havavříně, tak všichni tak nějak podvědomě cítíme, že tím, že tam v podstatě neexistovala relevantní konkurence, tak vývojáři jako nebyli takovým, pod takovým tlakem a ten jejich úsilí nebylo dostatečný. Ono nejde říct, že by neměli konkurenci vůbec, to by jako nebyla pravda. Ono tady spousta těch budgetových prostě vedlejších sérií. Nemá smysl je zkoušet ani vyjmenovat, protože každý rok jich vyjde hrozný množství a i na mobily se to přesunulo, na tablety, ale i na ty PCčkový. A v podstatě tyhle ty vedlejší značky jsou tam, odkud jako vzešel ten Farming Simulator. Ale ty reálně neměli Giant Software šanci dostihnout, protože bylo cítit, že jsou hrozně pozadu. Cattle and Crops, o kterém si dneska povídat nebudem, protože jak říkám, to je zatím Early Access a je to jenom na PCčku. A ten Pure Farming, o tom komunita správně vycítila, o těchto těch dvou titulech, že mají šanci toho nekorunovaného korunovaného krále v podobě Farming Simulatoru sesadit nebo mu přinejmenším pořádně zatopit. A v případě Pure Farmingu se dá říct, že skutečně ta samotná existence a to, jak ten titul dopad, nasvědčuje tomu, že se ve Švýcarsku vývojáři z Giants budou muset víc snažit, že si to uvědomí a je to skutečně první relevantní konkurence, je to skutečný rival. Z druhé strany, asi jsme si, já určitě a převážná většina komunity, představovala víc od té hry. Asi jsme doufali ve víc a je to hrozně zvláštní, když hraješ na jednu hru, která se snaží zavedenému Farming Simulatoru konkurovat a v mnoha ohledech se snaží opravit jeho chyby nebo rozvíjet mechanismy, který Farming Simulator obsahuje, ale třeba dlouhý léta na ně nesáhl a dneska jsou považovaný za překonaný nebo nedostatečný. A z druhé strany ty cítíš, že ta hra prostě vychází z Farming Simulátoru. Hrozně moc ohledek, to se ovládá jako Farming Simulator. Má to prostě rozhraní velice podobný Farming Simulátoru. Když to hraješ třeba na gamepadu, tak se tam používají velice, velice podobné různé zkratky, jak používáš třeba triggery, že držíš pravej nebo lever, myslím R1, L1, nebo oba současně. Takže když si někdy Farming Simulator hrál, tak v této hře budeš relativně rychle jako doma, že se tam opravdu rychle zorientuješ. Ale jak jsem říkal, spoustu těch chyb se nepodařilo odstranit asi takovým tempem, jak si fanoušci doufali nebo předpokládali. Já teda hraju na konzoli, to musím vypíchnout. Hraju na PS4 Pro a hned první věc, která mě zklamala, je to, jak to vypadá. Fakt jo. Na konzoli to vážně nevypadá nic moc. Mrzí mě, že musím začínat takhle v negativním duchu, ale prostě od něčeho jsem se chtěl odpíchnout a tohle mi pomohlo tím, že jsem se podíval na Zdeňka a vzpomněl jsem si, že když mi tu hru ukazoval na PCčku v té preview verzi, tak kromě toho, že Zdeněk vypadá hrozně, tak ta hra na tom PCčku ještě vedle něj vynikla, protože na PCčku to vypadá fakt dost slušně. Jo, jako jasně, nespleteš si to s nějakým třiáčkovým blockbusterem, ale když mi to Zdeněk ukazoval, říkal, hele, vlastně myslím si, že se mi to líbí docela dost. Já jsem sice v tu chvíli tak jako neskákal nadšením, ale říkal jsem, jo, jako máš pravdu, je to poznat. Na té konzoli to vypadá nejen o poznání hůř než ta PCčková verze, s tím všichni počítáme pochopitelně, ale vypadá to výrazně hůř než vypadají konzolový Farming Simulátory. A upřímně řečeno, nejen po stránce grafické, ale obecně těch technických řešení a bugů je přesně jako na tom znát, že jsou ve fázi, kde byl Farming Simulator, když na konzole poprvé stoupil třeba 3-4 roky zpátky. Že opravdu není to prostě lehká disciplína, ačkoliv oni releaseujou současně na PC, na konzoli, a je to pro ně debutový titul, protože je to od nového polského studia, který se jmenuje Ice Flame, samozřejmě klasicky se říká složený z veteránů a tak dále, hru vydává Techland,
ten potenciál je tam cítit, není to, že by to dělala nějaká banda zelenáčů, tak je zřejmý, že na ně čekalo strašně moc věcí, které museli udělat na poprvý. A ten Farming Simulator, podobně jako třeba Assassin's Creed, taky hned v prvním díle neuměl všechno. To fakt byly celý leta, kdy tam po jednotlivých věcech přidávali tu další plodinu, tamhle jedno zvířátko, tamhle jako nový typ stroje, nebo pěstování, nebo zelenou energii. A oni to všechno museli udělat jako načisto, jako prostě na poprvý. A k tomu se vlastně vůči tomu Farming Simulatoru vymezit nějak, takže přijít i s nějakýma novinkama. A to já už si musím trochu pomoct s nějakýma těma poznámkama, protože něco je zřejmé a Zdeněk už to tady nakous. Klidně. Co dron? Jednou z těch novinek je například dron, což je docela fajn věc, ale někdo by o tom asi řekl, že to je gimmick, že vlastně v zásadě nemá zas až tak zásadní opodstatní v té hře, ale jako pomáhá ti trošku si udržet na tou mapou přehled a je to fajn jako se prolítnout na tou farmou, na tou krajinou, že jako si kamera tu nějaká mapu rychleji dostaneš jako do hlavy a ona ta 2D mapa, upřímně řečeno i u Farming Simulatory, u Pure Farmingu je docela nepřehledná, jo? Že nejen, že nevidíš terénní nerovnosti, ale není ti na co se to přesně koukám, je to jenom malá louka nebo je to nějaký les, tohle všechno ten dron řeší. Abych mluvil třeba o těch výhodách Pure Farmingu nebo o tom, v čem vyniká, tak to už tady Zdeněk zmiňoval. Zatímco Farming Simulator obsahuje vždycky jenom dvě oblasti a jednu přidává prostřednictvím platinové edice, která se prodává jako samostatně nebo platíš za rozšíření, tak oni přichází s jednou obrovskou mapou, to je ta americká krajina, myslím, že to je Montana, a pak jsou tam menší oblasti, je tam DLCčkový Německo, to je trochu bokem, ale je tam ještě Itálie, Kolumbie a Japonsko. Přičemž jakoby ta Montana s nima ostatně může být spojená tím, že je tam ten mechanismus, který zde někde už popisal, takže já se v ní nebudu důkladně jako pouštět. A sice, že ty můžeš jako na ty ostatní mapky jako vyrážet z té své centrální mapy a vůbec ta hra tě mnohem víc podporuje v tom, aby si zkoušel různé oblasti a různé aktivity, protože Farming Simulator je vlastně, ačkoliv se tak neprezentuje, čistý sandbox. Je tam jenom jeden mod. Když nepočítám to, že tam je single a multiplayer, což mimochodem v Pure Farmingu není, absentuje tam multiplayer, což řadě hráčů taky vadí. A je to zřejmá výhoda Farming Simulatoru. Tak Farming Simulator má prostě new game, vybereš si mapu a tu hraješ. A když chceš hrát tu druhou, tak prostě tuhle tu mapu jako než zahodíš ten save, ale prostě ji opustíš a rozehraješ si jinou. Ale je to jenom prostě ten sandbox, je tam prostě jenom tato jako skirmish hra. I když je tam nějaký tutoriál, tak ten je víceméně ve Farming Simulatoru textový. Je to takový jednoduchý průvodce a myslím, že Zdeněk je přesně příkladem hráče, který by byl jako nováček asi třeba u Farming Simulatoru. Teď oni to s každým dílem se snaží trochu vylepšit, ale minimálně ještě u toho předminulého docela rozladěný tím, že vlastně jak to mám udělat, co tady, jo. Bůh ví, jak se na tom nedávají záležet. To u Pure Farmingu je znát, že ten hodně myslí na začínající hráče, protože kromě toho klasického sandboxu, který je tam zastoupený taky, tady máš kampaň. Ale je to opravdu kampaň v pravém slova smyslu, která obsahuje tutoriál, ale ten tutoriál je příběhový. Ty prostě si pozůstalý, staneš se prostě farmářem, ale klukem z města, který prostě zdědí farmu po svém dědečkovi, který přesně to nezná, neumí, ale do té hry to zapadá, takže to dává smysl, proč ti to vlastně ta hra všechno vysvětluje od začátku. Ten dědeček umře, ta farma je zadlužená, celá rodina je prostě proto, aby se... Hra začíná pohodlně. Celá rodina je proto, abyste se té farmy zbavili, ale ty si prostě řekneš, že ne, máš na to hezký vzpomínky a takový, jak jsi jezdil za dědou a jak ti to ukazoval a prostě rozhodneš se, že ačkoliv jsi městský kluk, že tu farmu prostě postavíš zpátky na nohy, že ji odlužíš a že se to řemeslo prostě naučíš. A ten tutoriál je opravdu dobře zpracovaný, ta hra se ti otvírá postupně, tak jako kdyby si hrál prostě nějakou velkou singlovou hru, postupně ti ukazuje své možnosti, učíš postupně si ukazuješ nový funkce do tabletu, až postupně můžeš kupovat stroj, až postupně získáš ten dron, až postupně si můžeš najímat zaměstnance, až postupně prostě si osvojíš, jak se dělá tamto, tamhle to, jo, chov až dodatečně. A díky tomu se ty možnosti, které jsou poměrně rozsáhlý zase, jak to u toho farmářských her bývá, si jako průběžně ty vědomosti získáváš a není to tak zahlcující. Přičem samozřejmě furt je tady vedle ten sandboxový mod a navíc je tu ještě třetí mod, teda zase singlovej, a to jsou ty výzvy, které myslím Zdeněk taky zmínil, který stojí úplně bokem a který jsou unikátní pro každou tu danou oblast.
a jsou to jako takový mikroscénáře, kdy máš v nějakém časovém limitu prostě něco vykonat, prostě něco sklidit, než tam něco schoří v Kolumbii, nebo prostě něco zrejt a takový, což jako je vlastně fajn, je to zase způsob, jak si vyzkoušet různé mapy, různé činnosti. A je to i takový jako dobrý v momentě, kdy třeba prostě nemáš na ten sandbox chuť, nebo nemáš chuť rozehrávat nic velkého, nebo pokračovat v té své hře, ale chceš si tu hru zahrát třeba jenom na hodinku, protože za tu hodinku klidně prostě ten challenge nebo dvě zvládneš. Jo, to je super, to je rozhodně věc, která se mi jakoby líbila hned na první dobrou, že přesně, asi nebudu úplně hráč, který by podlehl prostě nějaký lásce k farmářským simulátorům, ale přesně tohle, jako vyzkoušet si dneska, jak se češou olivovníky a zítra, jak prostě vytahávám rejži třeba. Mimochodem, když to zmiňuješ, to je taky důležitý, že ve Farming Simulatoru, ačkoliv se to teďka, když vidíme Pure Farming, může zdát samozřejmostí, bylo úplně normální, že na všech těch mapách, ne na obou v tom daném ročníku, ale klidně v předchozím a následujícím a v té platinové edici, si vlastně skoro na všech mapách choval a pěstoval to též, bez ohledu na to, v jaký oblasti jsi byl. Ale tady jsou plodiny a zvířata unikátní pro dané oblasti, což tě navíc ještě motivuje ty oblasti vyzkoušet nejen pro tu estetickou stránku, nejen, že to je v tom Japonsku úplně jiný na pohled, než prostě v Německu nebo v Americe, pochopitelně. Nejen, že jsou tam prostě jiný stroje, ale prostě v tom Japonsku třeba pěstuješ ani ten křen wasabi, nebo třešně, že jo. V Německu jsou to prostě takový ty plodiny, na které jsme tady my zvyklí. Přesně, brátvusty ze stromů prostě. V Itálii jsou to třeba ty olivy a tak dál. A vyzkouší si zase i různou tu techniku a tak dál. Mimochodem, když už zmiňujeme právě si, jako jsou olivy a tak nebo ty třešně, tak tady jako úplně odlišný mechanismus oproti Farming Simulatoru je, že kromě jako těch obilovin, který tam běžně jako pěstují, říkám to správně, pěstují, a zvířat, který chováš, což mají obě ty hry společného, tady jsou navíc ty sady, které vůbec jako ve Farming Simulatoru nejsou. A takže vlastně přináší to i nějaký nový jako unikátní věci oproti třeba farmingu. Myslím, dělá Pure Farming něco jakoby úplně jinak než Farming Simulator? Nějaký jakoby feature, které jsou opravdu exkluzivní pro Pure Farming, které třeba nejsou k vidění právě ve Farming Simulatoru z obě série? Hele jo, určitě. Jako minimálně třeba tohle to, že v různých oblastech pěstuješ různé věci, to je odlišný. Je tam spousta styčných bodů, jakože chováš zvířata. Je tam třeba to, že vyrábíš tu zelenou energii, to znamená, že jsou tam prostě ty větrné elektrárny, solární panely, že jsou tam skleníky. Jo? Spousta těch věcí je jako podobných a ty cítíš, že nejsou podobné jenom proto, že to tak nějak dává smysl v té farmářské hře, ale oni, to, já nechci říkat, že o sebe opisují, oni se snaží vzít to, co Farming Simulator dělá a vylepšit to nebo to někam posunout. Často taky se snaží učinit ty věci komplexnější. Třeba to, jak se staráš o to pole, to mi tady přijde, že je propracovanější, nebo že to má jako víc vrstev, jo? Nebo mnohem víc záleží prostě na té kultivaci a tak dále, že to není jenom jako ve Farming Simulatoru ve své podstatě, i když se tím třeba o něco připravíš, ti stačí fakt to jenom zrejt, osejt a sklidit. Tady ta hra mnohem větší jako důraz klade na to, že se s tím polem má něco dít, i kromě toho, že ho prostě možná v tom Farming Simulatoru ani nemusí zrejt, to si nejsem jako jistý, ale rozumíš mi, jo, že chápu. Tam ještě pár kroků navíc k tomu. Ale neznamená to nutně, že Pure Farming se vždycky snaží být realist. Jako já bych řekl, že ten záměr autorů je, že se snaží jako přiblížit realitě v oblastech, ve kterých Farming Simulator původně realistický nebyl záměrně, ale tím, jak se celkově ta hra realismu víc a víc blížila, tak najednou to působilo některé ty věci jako pěst na oko. Ale víte, jak to je. Ne vždycky víc znamená automaticky líp. Takže jsou tu i oblasti, ve kterých určitě Pure Farming se snaží přepracovat něco, co je zbytečný, a z druhé strany jsou tu věci, na kterých by měl zapracovat. Farming Simulator to taky neovládá a při tomto úsilí tam není dostatečný. Tak třeba fyzikální model v Pure Farmingu je lepší, co se týče těch ovládání těch vozidel nebo kolize. Je to trochu lepší, nějaká fyzika tam trošku je, trošku víc cítíš jako hmotnost a sílu těch strojů, ale pořád je to prostě bída, pořád tam ty auta hopsaj, jo, pořád prostě kolize tam v podstatě jako jsou, nejsou. Je to takový jako směšný až chvílema, jo, působí to prostě hrozně rozbitě, kazí to tu iluzi a ten kontrast bude čím dál větší, pokud s tím něco výváři tohodle nebo jiný podobný hry nebudou dělat, protože s tím, jak se ta grafika stává realističtější a realističtější, tak tyhle věci tě v tom víc a víc štvou, protože to působí prostě strašně směšně. Jednou z věcí, která taky stojí za zmínku, ale prostě nezaslouží si to kritiku, je, že třeba
Pure Farming obsahuje menší počet strojů, a to těch licencovaných, oni využívají teda licencovaný stroj, ale je tam menší počet výrobců, menší výběr, ale to je zase prostě úplně logický, to je jako daný tím, že ta značka začíná a je prostě pro vývojáře samozřejmě obtížný takhle jako na poprvý oslovit ty firmy, aby jim dali tu důvěru, to je Pure Farming samozřejmě snaží, ale českýho fanouška by měla zajímat především to, že je tam zastoupená značka Zetor, mám pocit minimálně 4 traktorama, možná víc. Jsou tam prostě traktory. Což je super, samozřejmě ty skutečný, takže je tam jakoby Crystal, Major a tyhle ty modely, které jsou jako, ano. Specialista. Fortera, nebo jak se jmenuje. Jirka má showroom s traktorama. A co je ještě důležitější pro český hráče, že i konzolová verze obsahuje lokalizaci formou českých titulků, což samozřejmě víme, že na konzolích u takových titulů není vůbec samozřejmostí. A velice, velice to pomáhá jako přístupnosti pro nováčky a pro ty casual hráče a pro takový ty rodiče, kteří si to koupí společně s dětma, aby to vyzkoušeli. Protože tam je spousta jakoby těch agriculture, culture nějakých pojmů, takže prostě ne vždycky úplně zřejmý, co vlastně povádá. A v tom tutoriálu, když tě ta za úvod toho tý příběhový kampaně bombarduje těma mailema, není jako od věci tomu rozumět v případě, že někdo třeba pokulhává v angličtině, němčině nebo jiným světovým jazyku, ve kterým je zvyklý hrát hry, ale když tady třeba bys do důsledku nerozuměl některým drobnostem, tak jako samozřejmě nakonec bys na to přišel, ale mohlo by to být trochu jako pro tebe nepříjemný. Ale když jsem zmínil třeba to hraní s rodičema nebo prostě hraní pro casual hráče, na jednu věc jsem u Pure Farmingu taky myslel. A není to určitě jeho chybou, je to spíš vlastnost. A myslím si, že to bude už případ i Farming Simulatoru 19, protože už u té 17 jsem to tak cítil. Mám pocit, že s každou další generací se to vzdaluje těm casual hráčům. Ne v tom smyslu, že by to nehrála trochu jiná skupina hráčů, ale že dneska už bych to, na rozdíl od Farming Simulatoru 15, když jsem s tou sérií začínal, nebo obecně s tím farmařením digitálním, nedoporučil jen tak hráči, který je prostě znuděný masovou produkcí nebo tou běžnou mainstreamu a řekl mu, he, tak si to vyzkoušejte, jako je to celkem zajímavý narozptýlení, protože ty hry jsou čím dál víc se jako nejenom berou vážně, ale jako berou vážně to řemeslo, který dělá. No, děláš prostě spoustu věcí. No, jako. A pokud tě to dneska jakoby nebaví a nebaví tě ta představa, že třeba, já nevím, půl hodiny jezdíš po velkém poli, jenom proto, aby si pak vyměnil jako to, co vozí za tím traktorem a jezdil si tam další půl hodinu, tak to už dneska nehraj. Jako neříkám, že to není zajímavý rozptýlení v případě, že na to nejseš jakoby zvyklý. Já vím, ale přesně no, jako... No, chceš tu hru hrát, že jo, samozřejmě. A pokud náplní je to, že budeš prostě půl hodiny orat, půl hodiny sít a půl hodiny vlažit, tak je jasný, že to... Ne, jako... jasně, prostě pokud někoho to neláká doteď, nebo nelákalo doteď, tak si myslím, že už minul takovej ten okamžik, kdy to lidi hráli jen jako, že to je výstřední, tak já si to vyzkouším, protože ta hra se teď... už bere poměrně dost vážně a zároveň jako... Jasně. Má už jako docela jakoby přísný pravidla, nebo jak bych to řekl, takže si myslím, že už to není jenom tak na takový nějaký vyzkoušení. Já jsem ji sice trochu kritizoval, že tady mám nějaký body, který chtěl v rychlosti zmínit, ale musím ještě vypíchnout, že ona taky nestojí plnou cenu. Tak. Konzolová verze se myslím prodává za necelou tisícovku a PCčková klasicky je ještě o něco levnější, takže to je určitě potřeba mít na paměti. Zmínil jsem to, že teda neobsahuje ten multiplayer, je na tom vidět, že to je první díl, to jsme si řekli. Že tam je méně strojů. Jsou tam poměrně komplexní úkoly pro ty tvý sousedy. Prvek, který se objevuje ve Farming Simulatoru taky napříč těma dílama. Ve Farming Simulatoru původně byly takový ty nástěnky nebo pár dílů zpátky, který byly... Nástěnku si potkal třeba někde u silnice nebo u tvýho domu, u té tvý farmy a tam si mohl plnit zakázku a bylo v tom záludný, že si musel mít ale ty stroje, že i hra na to upozorňovala, že to není jako jenom prostředek pro snadný a rychlý zbohatnutí, že prostě když si vezmeš úkol, že tamhle prostě třeba někomu jako posečeš trávník, tak je ale potřeba, aby si tu techniku na to měl, protože kdyby si jenom kvůli tomu úkolu kupoval, tak to prostě svůj dluh jenom prohlubuješ. V poslední verzi Farming Simulatoru v té 17. přibyla jako hezká funkce, že kromě těchto zakázek se tam objevily práce pro ostatní farmáře, který si bral přímo na těch políčcích, kde si mohl právě techniku půjčit. Tady se ne, že by to snažili v Pure Farmingu skloubit, vychází spíš z té verze těch nástěnek, to znamená techniku musíš mít sám a hra tě na to upozorňuje, ale zajímavý na tom je, že se tam objevuje třeba přímo ten farmář, že ten úkol bereš u něj třeba u domu a že to není jenom nějaký dům samotný, že tam je ta postava skutečně nějak reprezentovaná, že ten úkol není jenom prostě, že ti to vyflusne u toho pole a ty jenom du a je hotovo, ale že to má taky zase třeba víc kroků, že to máš někam odvíst a tak dál, takže jsou ty úkoly trošku komplexnější a samozřejmě platí to, že je to pořád prostředek, jak získat víc financí těma zakázkama. Co je taky odlišný oproti Farming Simulatoru, to bych jinak zapomněl, je, že se ty stroje opotřebovávají a porouchávají, že máš prostě garáž, tam máš nějaký stroj prostě diagnostický a musíš je prostě opravovat.
Jo, protože to jejich opotřebení může mít vliv třeba i na spotřebu. Mhm. Hele, a to fakt v tom Farmingu není, jo? A to ve Farming Film Simulatoru bych, není jako poškození strojů. To bych třeba řekl, že prostě tohle ty hráče musí zajímat hrozně moc. To jsou prostě nadšenci do jakoby nějaký takovýhle zemědělské techniky. Do těch strojů samotných bych právě jako čekal, že to je úplně kardinální součást. Takže to, že to tam bylo, tak já jsem to bral jako takovou jako OK, tak to ne, jako tak to smysl. Je opravdu věc, která prostě nepůsobí třeba jako no big deal. Ale právě když ty hry hraješ, tak víš, že je to nějaký přesně z těch prvků, který se zdá, že by tam samozřejmě měl být celý leta, ale ačkoliv se nezdá jako nějak velkolepej, tak ve Farming Simulatoru prostě chybí tečka a Pure Farming tohle plní, takže pokud to někdo vnímal jako velký nedostatek, tak tahle ta hra toho může pro tebe řešit. Co mě mrzí, že podobně jako pár let zpátky ve Farming Simulatoru tady nemáš k dispozici rádio, takže prostě nemáš možnost si volit stanice, prostě je to jako bez nějakého hudebního doprovodu, takže musíš si vypomoct prostě nějakým třeba Spotify na pozadí v konzoli, na PCčku samozřejmě možnost to řešit nějakýma MP3kama, externíma aplikacema. Mluvil jsem o té fyzice, že to je v češtině, že to je levnější, i o tom, že se to ovládá jako teda ten Farming Simulator. A kromě těch sadů, které jsme tady taky v krátkosti zmínili, že to je trochu něco jiného, co se taky dá pěstovat, bych posledníma dvěma věcma to uzavřel. A sice tím, že už tady padlo, že když plníš tu zakázku pro jiného farmáře, tu postavu i můžeš skutečně vidět a že tam trochu častěji projede nějaký auto, ale pořád mi vadí ten mrtvý svět. Nevím, jak to působilo na Zdeňka jako na nováčka v těchto těch hrách, ale já musím říct, že po několika inkarnacích toho Farming Simulatoru už mi vadí jezdit v té prostě krajině bez života, kde prostě ano, na někoho narazím, ale jednou za uherský rok, auto tam v podstatě nepotkám. A kdyby to byla nějaká, jako že to je Farming Simulator Sibir Edition, tak neřeknu ani popel, ale tím, že jsou tam celý ty městečka a v nich v podstatě ani noha. Jo, jako auto a tam se tam někdo jako, ale prostě ty mrtvý ulice, prázdný, jako bez aut, jenom tu a tam něco projede. Už mi to začíná jako štvát, protože mě to jako vytrhává z toho jako uvěřitelného dojmu. A z druhé strany, abych jako nekončil v negativním duchu, abych něco pochválil, to je taky prvek, na který si podle mě hráči Farming Simulatoru právě stěžovali a který se Pure Farming snaží řešit. A sice banalita zdánlivě, když teďka za ten prostě traktor navěsím třeba pluh a ten pluh prostě spustím do té země a začnu orát a začnu s tím traktorem nějak zatáčet, tak konečně ten pluh cítím. Konečně mi klade nějaký odpor. Nejen, že se ten traktor teda nějak zpomalí, jako když ten pluh má a jako aktivní, nebo když prostě něco sečeš, nebo tak, ale že opravdu teď jakoby cítíš, že když v té zemi je něco zabořený a snaží se zatočit, takže ti to začne jako drncat, že to nejde a tak dál. Asi tohle jsou maličkosti, které zatím odlišujou nejvíc, ačkoliv to může znít paradoxně, Pure Farming od Farming Simulatoru. Líbí se mi ta cesta, kterou se vydali. Myslím, že jako nastavili si docela dobrý směr, ale že jsme asi čekali od nich víc. Teď je otázka, jestli je to naše chyba, jestli jsme se my moc těšili, nebo jestli vývojáři jako příliš slibovali, že se příliš vymezí vůči Farming Simulatoru. Ten výsledek je asi to, co jsme realisticky mohli dostat za tu cenu, za to, že to je poprvé a vedle série, která je tak silná, ale nepovažuji to za selhání. Považuji to za příjemný, lehký nadprůměr. V některých ohledech se vede této hře líp než Farming Simulatoru jako série jako celku, v některých hůř, ale na debit to přinejmenším je velkým příslibem pro mě do budoucna a myslím si, že ta samotná existence té hry bude jako znamenat nějaký novej svěží vítr, který to do tohohle toho žánru vnese a může to do budoucna znamenat větší posun na všech frontách. Nepochybuji o tom, že Pure Farming, autoři Pure Farmingu, když se dostanou k nějaký další verzi, když jako budou úspěšní, že ten koncept, pokud udělají jenom tolik kroků, jako jich udělali teďka na poprvé, tak pokud dokážou udělat znova tolik kroků, takže můžou udělat obrovský skok kupředu. A nepochybuji současně o tom, že když na tohle teďka koukají Giant Software ve Švýcarsku a vidí to, tak ví, že opravdu v té 19, která má být na podzim, musí představit nový velký změny. A to nejen to, že dotáhnou Pure Farming, že tam přidají třeba opotřebení strojů, ale že budou muset přijít se skutečnýma novinkama i nad rámec toho, co se objevilo v těchto dvou hrách, aby dokázali, že nebudou jenom někdo, kdo dorovnává, kdo žije z té popularity a z toho, že je to zavedená značka, ale kdo pořád umí v této oblasti přinášet skutečně nové trendy. To byl Pure Farming. Dobrý, já myslím, že to bylo celkem nastupující série, která se možná časem postaví Farming Simulatoru. Třeba, jo, třeba se to stane za rok, dva, tři. Jirko, díky za povídání. Teďka jsem osvícený budoucí vědlák, už se to blíží. Máme to aktivovaný na našem společném účtu, takže pokud si pod dojmem mého povídání, se chtěl taky oblíknout. Máme to úplně všude. Máme to úplně všude. Na Steamu i na konzoli. Super. Dobrá, Jirko, v závěru, to číslo se objevilo, ale přesto, kolik bys tomu dal?
ve tvém hodnocení této hře? Jirkova škála. Číslo, Jirkova škála. Monolog stroj vyhodí číslo. Jo. A teď jsme chudák, my jsme si rozbili Jirku. To jsi mě jako, to jsi mě trošku vyhodil z koncentrace. Tak číslo se ještě neobjevilo. Možná se objeví teď za krátkou chvilku. Já myslím, že číslo se objeví, ale já ti ho řeknu dodatečně, protože nad tím si musím ještě chviličku přemýšlet, že ho neřeknu, nevypálím dobře ho teďka. Protože jsem od něm upřímně řečeno tím, že ne vždycky jakoby dáváme přesné číslo, ne vždycky hodnotíme v průběhu povídání, tak jsem o tom čísle neuvažoval. V tuhle chvíli musím diváky nechat, aby se spokojili s tím, že to je lehký nadprůměr a zřejmě se pode mnou nějaký číslo objevilo a vzneslo v momentě, kdy jsem si ten názor jako vytříbil. Aspoň diváci vidí, že není důležité to číslo, ale je důležité to, co si o té hře myslíme. No a co si myslíme o další hře, to nám poví Petr za krátkou chvilku. Nelhali jsme, když jsme říkali, že Petr je opravdu zaměstnaný muž. Nicméně, to jsem k tomu přinucený. Petře, mohl bys prosím tě odložit svůj notebook? Ano, položím děkuju. To takhle krásně stranou. Tak, ano, děkuju. A poprosím se tě o to, protože teďka je chvilka pro tebe, mistře. Burnout Paradise je hra, kterou spoustu hráčů vidí jakožto takovou modlu arkádového závodění. Nutno podotknout, že opravdu, když to vyšlo v roce 2006. 10 let zpátky je to. 10 let. 8, OK. Tak to opravdu bylo zjevení. To byla opravdu hra, která jako přišla s perfektníma destrukcemi a se skvělým soundtrackem. Měla takový ten jako fakt free feeling. Ano. Přesto, teďka vychází remaster, který ale PC hráči jako úplně jako nechtějí a to, jako to nepotřebuje vůbec, my už máme totiž. Co to je? To je to nejhorší věc na tom, protože Burnout Paradise můžete brát jako, budeme se oni pojít jako o té hře, která je pořád OK, která vyšla dneska pro PCčkáře vlastně pořád v tom stavu, ve kterém vyšla na konzolích teďka jako remaster. A taky jako o remasteru, což je zase druhá kapitola, protože to, že je to dobrá hra, neznamená, že je to dobrý remaster. Jasně. Dobrý je, že Burnout Paradise po tom zkoušení se hraje. Já jsem to vlastně řekl takhle divně, já jsem si trošku šlápnul na jazyk. Se pořád hraje skvěle, což je to nejlepší, protože i v dnešní době na to, že je to 10 let stará hra, tak jenom vlastně ten tehdejší design a to zezření vlastně už bylo tak nadčasový, že i dneska to funguje pořád skvěle a dokáže se to i v dnešní době postavit špičkám na trhu, jako je Forza Horizon a podobně, přestože je to trošku něco jiného. Je to samozřejmě je to destruktivní arkáda, zatímco Forza Horizon prostě je spíš nádherná, vypolišovaná závodní arkáda. Ale tohle funguje pořád skvěle. V 60 FPS se to všechno ovládá tak nádherně, že máš pocit, že máš to pod kontrolou, přestože je to děsivě rychlý, přestože vlastně každý zaváhání vede k bouračce, který vypadá pořád dobře. V tomhle ohledu je to pořád vynikající. Je to pořád jedna z těch her, která má geniální sociální jakoby prvky, které jsou, myslím si, že i na dnešní dobu nadstandardní, protože jsou strašně přístupný. Ty jsi prostě v tom velkém sandboxu, že je to velké město, které je přístupný od začátku, bez nějakých bariér, bez čehokoliv jiného, kde se prostě orientuješ a vlastně nacházíš auta, nacházíš kamarády, kteří se tam normálně pohybují. A všechno to působí tak krásně volně, jako reálná sandbox hra. My říkáme hodně sandbox prostě o každý open world věci, která vychází, což se nabízí přirozeně. Nicméně tady máš opravdu všechno k dispozici hnedka a to město je postavené jako jedna jako jedno velký pískoviště, kde si můžeš dělat, co chceš, a kde vlastně ty auta, které máš, ty jsou samozřejmě nelicencovaný, můžeš od začátku využívat úplně šíleným věcem. Pořád se to prostě hraje nádherně. A vlastně překvapilo, jak moc dobrý to už tehdy muselo být, když to i dneska v té téměř stejné podobě, ve které to vyšlo, pořád funguje takhle dobře. Protože musím se teda přiznat, že já jsem se Paradise nahrál během vydání strašně moc, takže tady to byl pro mě jako krůček do vody, ve který už jsem jako dávno plaval. A byl jsem překvapený sám sebou, jak strašně přístupný to všechno je i pro nový hráče, protože je to jedna z těch her, která se vlastně hodí pro každého nováčka. Víš, když chceš zahrát arkádu, tak tady to je přímo jako úžasná věc, na kterou se dobře kouká, protože prostě jde na ty hlavní city, což je prostě bourání, akce, bez těch výbuchů teda samozřejmě. A pak další bourání, rychlý závody, všechno to hezky vypadá, funguje. Takže v tomhle ohledu je to parádní vstup vlastně pro každého, kdo chce zahrát arkádové hry. Asi nemá moc smysl pro mě rozebírat Burnout Paradise jako hru, protože určitě fakt si umím představit, že drtivá většina závodníků virtuálních, kdo následuje, to asi prostě hráli a ta hra je prostě notoricky známá, protože prostě byla dobrá. Takže pojďme hodnotit ten remaster, ano. To mě zajímá mnohem víc. Já ho teda nehrál, neviděl jsem ho, neskoušel jsem ho, takže teď nedělám jenom nějakého zvídavého turistu, ale fakt se ptám, je to v rámci toho vylepšení té grafiky, což remaster je většina, většinou to, co prostě přináší jako první tak znatelný krok kupředu? Hele, není, bohužel. Řeknu to takhle rovnou na začátku, jak jsem napínal. Ty důvody, proč samozřejmě nějaký zlepšení tam je. To znamená, hodně, je to jakoby nedostatečný, nebo na něm je něco jako myslím pokaženýho? Myslím si, že něco pokažený, je to prostě na hru, která byla pro EA a vlastně pořád je vlajkovou lodí svých závodních titulů, bych čekal trošku víc péče. Navíc zvlášť
nebo po dlouhé době vlastně remaster, kterým se EA hlásí remaster, vůbec k remasteru. Tím spíš je to speciální titul. Zvlášť, si prostě zahraješ hry od Bluepoint Games, jo, který mají, to jsou prostě králové remasterování, co si budeme povědět, to skoro jako remakeování. Tak pak vlastně tady ten návrat do toho je takový dost jako o ničem, víš, jako je to všechno hezký, funguje to, ale to, že se vypichujou, to, že lidi vypichujou, že ta hra je plynulá, OK, je to 10 let stará hra, to se trošku čeká, že poběží v 60 FPS bez nějakého většího snažení. No jasně. To, že prostě se hezky leskne, že se krásně ovládá, jasně, to jsou prostě jakoby automatické věci, které jsou s tím spojené. To prostě není něco, co by si musel vypichovat jako velkou novinku, protože to se prostě počekává u hry, která stojí třeba tisícovku u nás v českých krámech, což samozřejmě není to full cena, ale pořád na poměry toho, strašně co moc to jakoby reálně nabízí v poměru původní hře, je to pořád docela dost peněz. Zvlášť, když si vezme, že třeba OK, z tady toho budou těžit lidi, co mají konzole, protože samozřejmě si zahrájí na Xbox 360, na PS3, a ta PCčková verze byla samozřejmě znatelně mocnější, ta prostě využívala ty věci, které mohla, protože prostě lepší hardware a všechno. Takže kdyby si jako PCčkář teďka, který hrál hru skrz EA Origin, nebo kde se vlastně prodávala, pustil na té konzoli v té remastered verzi, tak poznáš minimum rozdílů. Jo? Samozřejmě nějaký jako lehce vystylovaný na svícení tam je, ale není to vůbec nic podstatného. Je to prostě minimální změna, která si myslím, že nijak neprospívá té hře. Jo? Když si prostě vezme, že některý ty kulisy jsou opravdu zastaralý a vypadají opravdu divně. Jo, já neříkám, že samozřejmě musí dojít k nějakému mega velkému revampu toho, jak to vypadá. To samozřejmě nejde, to není jakoby předmět toho remasteru, přestože to někteří lidi dělají, některé studia. Ale tady bohužel už v mohalech působí ta věc fakt staře. Fakt staře, jo. Ale a jako celek, já nevím, jako, že to bude působit jako duplizní dotaz, ale je to hezký, ptám se, protože u těch 3D věcí občas paradoxně, i když to může znít divně, když se oni pokouší upscalovat to rozlišení, tak sice na jednu stranu je to najednou všechno ostřejší, není to zubatý nebo rozmazaný, ale tím upscalem nebo tím, že se to vyžene do toho vyššího rozlišení, najednou to odhalí i nějaký ošklivější věci nebo takový nedodělky, které dřív byly schovaný v takový tý fádní mlze. Jak je na tom jakoby přesně, ta hra v tomhle ohledu? Přesně vím, co myslíš, jo, ty nedodělky jsou vidět právě na tom prostředí, který je prostě bezprostředně kolem těch vyhrazených mantinelů, jako jsou různý chodníky a různý ploty, tak tam je to vidět, nevím, to prostě fakt jako, tam to bolí, tam to prostě není hezký. A samozřejmě OK, ono se dá argumentovat tím, že celou hru trávíš v rychlostech tak šílený, že se to vnímáš okolí, ale samozřejmě někdy přibrzdíš, někdy zastavíš a vidíš, že třeba ty modely, jako jsou různý nadjezdy nad dálnicemi, tak prostě vypadají fakt hranatě a fakt nejsou hezký. Na druhou stranu, kde ta hra z toho si myslím, že trošku těží, tak jsou právě ty kolize a ty auta samotný, protože hlavní hvězdou jsou ty auta, jednoduše, ty, ve kterých závodíš, ty soupeři, a ta kamera, která na tebe najede, když něco dostřískáš, tak pořád vypadá dobře. To hromada toho bordelu, která se z toho auta vlastně odlamuje, i když jsou to malinký částečky bez pohlaví, který nemají žádnou větší funkci v tom celkovém fungování toho auta, tak vypadá to fakt dobře. Což je daný, ale do značné míry bych řekl osobně taky tím, že ta série nepokračovala a že to vlastně není relevantní jako konkurence, která by nám ukázala, jak by skutečný next gen HD prostě bouračky dneska mohly vypadat, tady takže nic. My si to ani neumíme pořádně možná představit. Jako byla tady pokusy, že jako Flatout a podobně, ale to se nedá považovat za relevantní konkurenci. Vůbec. To je prostě bída, jako jo. To, že se tomu říká to jako destruction. To spíš možná víc snad Need for Speed, ale jako tam se nic neděje. Tam se přesně tak, tam zase nebyla. Takže v tomhle ohledu já si myslím, že já jsem totiž zkoumal spoustu hodnocení od lidí, kteří to hrají a podobně, a když to zanalizuješ, tak se ti vlastně dostane toho názoru, že ta hra dostává dobrý známky, protože je dobrá, ale už se nehodnotí ten remaster úplně. Víš, jakože když se podíváš na ten titul samotný, tak on je super, jako i dneska se to hraje prostě skvěle, vypadá to fajn, ale když se máš prostě zaměřit na něco, co se vydává jako remaster, a myslím si, že je relevantní na to koukat cenou, koukat tou prezentací, kterou to vlastně jako se k tomu přichází, tak za mě je to prostě nedostatečný, jo, v tomhle ohledu. Přestože jako se to hraje se to jako víno pořád, jako upřímně, hele, do toho prostě skočíš a máš to v ruce během chvilky, prostě okamžitě se chytneš. Ta přístupnost toho všeho je natolik skvělá, že si říká, že vlastně Crytonu ve svý době byl špička toho, co dělali. V tomhle snovu oni prostě zvládli dodělat skvělou hru. Jako remaster si myslím, ale že to prostě bohužel nestačí. Jo, v tomhle ohledu. Zvlášť, že se to prodává jako plná hra, OK, se všem tím obsahem, který je super, že všechny DLCčka, který si předtím třeba i na PC neměl, protože tam chyběl ostrov, že jeden z těch, jako to velký rozšíření, tak tady je dostupný. Nemá smysl zmiňovat všechny ty prvky, které podporují moderní konzole systém jako nějaký streamování. To je hezký, ale to je standard. Ale tam vyložení něco navíc, jako přibylo něco do obsahu, exkluzivní nová kára, nebo nic. Závody, nebo prostě vůbec něco. Vůbec nic, v tady tom ohledu je to vlastně úplně... Jako z hlediska obsahu to nenabídne nic vůbec navíc. Vůbec nic, prostě. Jako jediný, co se reálně změnilo, co jakoby poznáš, tak je, že se přebrandovaly různý tlačítka v menu, v textech a podobně. To je jediná změna, že tam prostě nesvítí, hele, press start, ale press options. Jako no taky by tam neměla být to, že jo, kampaň na Baracka Obama, že pokud si vzpomínám, tak Burnout Paradise byla jedna z prvních her, která obsahovala digitální reklamu, digitální inzerci ze skutečného světa. Mám pocit, že Barack Obama byl jeden z prvních, kdo měl před prvním kolem amerických prezidentských voleb. To už jsem tady nezaznamenal, to už možná odebrali. No to právě asi tam. To bych se ještě měl jako podívat. Ne, to tam jako určitě nebude, protože i tehdy se to nějak
snad online měnilo. Mm-hmm. Prostě. Je těžký to hodnotit takkoliv. No. Jakože když si prostě vezmeš tu hru samotnou, tak pro mě je to pořád jedna z nejlepších multiplayerových her, protože je skvělá v tom, jak snadně přístupně vlastně přistupuješ k těm ostatním hráčům. Ty vlastně všechno máš na mapování adepadu, jedno tlačítko, druhý tlačítko, asi vlastně v závodě už máš kolem sobě nějaký kamarády a podobně. V tady tomhle to funguje skvěle, funguje to líp než i u dnešní moderní konkurence, která prostě na to jde přes nějaký vrstvený ujíčka, kde musíš prostě navolit všechno postupně. Tady to všechno má všechno v ruce, vlastně všechno kontroluješ, ten mission control je ten odladač samotný a nepotřebuješ chodit nikam jinam. A funguje to skvěle. Ale jak jsem říkal, jakby reálně o tom těžký strašně mluvit, protože ty změny jsou minimální, jo, reálně. Ty změny, které by měly hráče zajímat, což je ten remaster. Na druhou stranu ten úspěch je celkem znatelný, protože ten hlad potom tady je, když Burnout se vlastně usadil, že jo, v žebřících projednosti minimálně v Anglii. No, má pocit, že až dorazí výsledky ze světa, tak to nebude moc jiný, protože top ten vlastně Velký Británie za týden od releaseu byl, myslím, že třetí ta hra. To je jo? Super. Což je na remaster vlastně docela dobrý pořád. Jo? Hele, myslíš si, že ta hra má teda v dnešní době opravdu potenciál oslovit i lidi, kteří v té době třeba byli ještě malí a vůbec neměli konzoli a teď prostě za těch 10 let vyrostli? Já si myslím, že tady to pořád ta šance je, protože prostě, i přesto, že existují věci jako Need for Speed, no, jasně, tady to je prostě daný tím, že ono se hrozně hezky prezentuje hra jako Burnout Paradise. Prostě vezmeš si trailer, auto máš tam rozsekaný úplně na hadry, vidíš, tady máš prostě auto bourej, jezdí a už jenom tady to je jakoby způsob, jak se dostat k tomu hráči. Jasně. A ta uchopitelnost je prostě někde jinde, protože jako upřímně řečeno, když si zahraješ poslední Need for Speed, tak pořád tam funguje takový ten pseudo příběh, který je otravný, který je o ničem a který tě vlastně víc vytáčí. To je jedna z těch her, kde si říkáš, já už chci konečně hrát a už nechci prostě sledovat ty debily. Což si Burnout Paradise dáš, můžeš prostě jenom hrát. Jenom ten tutoriál je sám o sebe dobrý. Tady se zastav, udělej Burnout, spusti závod, tady bouráš, tady projedeš nějakou benzínkou, opravíš to. To je samozřejmě jedna z věcí, která třeba může hráčům vadit do určitý míry, jo, tím, že prostě ta hra opravdu otevřená a neklade na tebe jakýkoliv zábrany od samého začátku. To je úplně v pohodě. Na druhou stranu, hele, myslím si, že máme všichni teďka možnosti i hráči, který právě Zdeňku říkáš, neměli kdysi tu konzoli, si zahrát zásadní titul té historie. To si myslím, že je podstatný, protože Burnout pro mě tady to může být třeba jako zkouška, kterou EA jako nějak vysílá do světa a testuje si, jestli vůbec ještě ty lidi mají něco podobného zájem, protože já si myslím, že tahle odpověď byla celkem jasná, že mají, říkají to, píšou to, ale nejsou to data. A ty prodeje asi značí, že by se možná mohlo chystat něco jiného. Přece jenom vychází konkurence, vychází Onrush, který se zlepšuje a zlepšuje, přestože jsme se tady nedávno smáli tomu traileru prvnímu, tak teďka vypadá líp. Jo, viděl jsem. A je to taková sonda, která by mohla teoreticky vyjít, ale jako remaster si myslím, že to určitě nestačí. Nicméně ty lidi, kteří to hrajou, tak to většinou vlastně zajímat nebude, protože prostě tam jdeš na jistotu a vidíš, co chceš. Hele, myslíš, že to je teda, tím bych asi ukončil, předzvěst toho, že Criterion skutečně teda vyšpulí něco, co je závodní, protože oni že ho představovali před asi, já nevím, kolika těch, dvouma rokama možná, třema rokama na EA konferenci, ano, v rámci E3, prostě nějaký takový ten jako... Bylo to technický demo, který ale... Takový to tech demo prostě všeho možného, že jo? A nemyslíte jako... ten adrenalinový věc? No, ale, no, tak to pak ale zrušili, před 6 lety a to je tak 3 roky zrušený, jako... Před 6 rokama? No, je to strašně dávno. Ale já vím, že jsi to viděl v Americe, jsem to viděl, přímo na té E3 konferenci. No, ale to jsi musel vidět první rok, co tam byl. Myslíš, to je strašně možný. Dávno, to je úplně to mega dávno. Pak bylo strašně dlouho ticho, pak se nic nedělo, a pak jenom ohle zrušili jsme to. To bylo úplně, to je fakt úplně neuvěřitelně dlouho. Okay, pak jako se řešilo, že si vlastně něco od toho vypůjčil, jako Steve, tu filozofii, toho, jasně, že to je adrenalin, jo, kamery, jo, prostě... Souhlasím. Takže tady... myslíš, že jako zatím nic, jo? Že... Já se bojím, že Criterion už je tak jako malej subjekt v tom celém soukolí od EA, že už to neznamená, že oni vlastně vypomáhají všude možně. Že tady vlastně i Battlefront, tady to vlastně dělal, že ten Stellar Entertainment se jmenuje to studio, myslím, že který je samozřejmě taky složený z nějakých bývalých lidí, ale ve výsledku už to jako nedává žádný smysl. Že Criterion je dneska normální studio, teď právě pár let zpátky, už potom co všichni se ptalo, že tam prostě 7-10 lidí, kteří jenom tak jako prostě vypomáhají a drží tu značku, ale většina těch lidí se přesunula do těch Ghostů a prostě podle mě ten původ tým je prostě rozprášený ve smyslu jako o personálního obsazení jako dávno pryč. No, takže když měl vyšknout nějaký finální hodnocení, nějaký číslo, já teda budu asi trošku konkrétnější. Za mě to byla nějaká, je to těžký, protože přesně říkám, tady skvělou hru, která je dobrá. A tak hodnotíš remaster, já myslím, remaster, že to lidi pochopí. A za mě je to prostě šestkový remaster. Jasně, ta hra samotná prostě jako je furt dobrá. Jo? Přesně tak, přesně 8, tak. 8-9 hra. Je to celé jednoduchý jako šestkový remaster za mě. Jo, úplně já si myslím, že to je dost fér. To je jako docela mírný průměr. Takže to určitě zvažte, pokud nechcete dávat tolik peněz, jakože tisícovka mě fakt překvapila, to já jsem ani nezjišťoval, kolik to stojí, to je hustý. Ale hra to je dobrá pořád. Pořád jo. Dobrá, nic, no tak jo, tak já myslím, že bychom teďka mohli přetnout naše povídání a jdeme se tady zase s Petrem přemístit, převléknout, ne, dneska, nebo dneska, jenom se přemístíme. A můžu se převléknout teďka. A dáme si rozhovor s Honzou Vavříkem ze Sony. Jak jsme avizovali v úvodu, tak i v tomto díle tohoto Vortexu máme dalšího skvělého hosta a tím je Honza Vavřík ze Sony. Ahoj Honzo. Čau. Ahoj pánové.
Já musím přiznat, že už natáčíme tenhle úvod podruhý, protože jsme nezapnuli zvuk mikrofonu, proto moje otázka bude úplně stejná, ale možná ta reakce nebude úplně tak autentická. Honza samozřejmě pracuje ve společnosti Sony, jak už jsem říkal, a nechtěl jsem ho urazit tím, kdybych řekl, že je PRista, protože pro spoustu lidí je to takový jako aha, to je takový, tak tam píše ty maily. Takže můžeš, Honzo, samozřejmě na úvod jenom v krátkosti prozradit, co přesně děláš, jak se jmenuje tvoje pozice. Určitě, určitě rád představím. Díky tomu, že to děláme na podruhý, tak jsem si to rázně jako promyslel a hlavně řádně. Nicméně já si myslím, že dobrý PRista vůbec není žádná ostuda, okay. Protože práce s médií je vlastně to, co se dostává k lidem. Mm. A to je podle mě hodně důležitý, protože vy jakožto média, ať takzvaně nová média na YouTube, a nebo ty klasická, je to tak, že vy spojujete tu veřejnost s náma a ty naše produkty, ty naše hry, ten náš příběh dostáváte k lidem. Takže je to pravda, že jsem PRista, nicméně není to úplně všechno. Další věc v mý gesci jsou eventy, což popravdě, když se to tak jako skloubí, event a PR správně, tak to je ten mix, který mě baví. Takže takhle by se to dalo nazvat. Nicméně moje pozice je PR a event manažer. Tak. A s nějakým přesahem do dalších zemí. Jasně. V Evropě. Jasně. Já bych nicméně začal ještě předtím, než vůbec začala tvé pouť v Sony a než jsi vlastně začal zajímat o PlayStation i z toho pohledu pracovního, protože my jsme měli celou řadu lidí, kteří vstoupili na tuto stranu herní branže, stali se z nich PRisté, stali se z nich event manažer a tak dále, ale předtím pracovali ve hrách nějakým jiným způsobem. Ty ne, ty jsi přišel úplně vlastně, jakoby, když to řeknu, nepolíbem. Nám hráčům jakoby odnikud. Odkud jsi přišel? Co jsi dělal předtím, než jsi vstoupil do Sony? Díky za otázku, rád si zaspomínám s váma. Dělal jsem 4 roky pro GoPro, pro výhradního distributora v České republice, dneska už Československo. Takže máš pravdu, bylo to úplně jiný. Já jsem jako hráč byl amatérský hráč, který doma vlastně, hrdý vlastník PS4, ale bylo to vlastně opravdu čistý amatérismus, bylo to jenom hobby. Jasně. A je pravdou, že dneska jako a i v minulých měsících každý den byl pro mě novej, dá se říct. A hrozně rád poznávám tuhle komunitu, protože když to třeba porovnáme, což by bylo pro vás a vaše diváky možná zajímavý, tak když porovnám tu komunitu těch extrémních sportovců v České, Slovenské republice a porovnám tu hráčskou komunitu, tak je bezesporu násobně větší, násobně náročnější. Jsem si všimnul hlavně zejména na rychlost a kvalitu informací, rychlost a kvalitu toho obsahu samotného, jak se k ním dostává. Takže ta práce je svým způsobem náročnější. V tom GoPro to bylo hodně, dost často i o takové pohodě na kopci, když to tak řeknu. Tady je daleko víc excelovských tabulek, daleko víc, násobně víc mailů a tak dále. Takže každá ta práce měla něco do sebe. Nicméně i v GoPro jsem pracoval na eventech, pracoval jsem s novinářema, pracoval jsem s influencerama. Takže i to asi nějakým způsobem přesvědčilo zástupce PlayStationu, že mi dali tuhle šanci, já jsem za ní vděčný a moc rád poznávám teďka herní komunitu. Honzo, ještě promiň, než se ještě vrhneme na to, co vlastně dělá PlayStation, co chystá ten rok, jak vlastně vypadá tvůj pracovní den, co by člověka, který dělá hry? Což si myslím, že pro spoustu hráčů je docela podstatný, protože si myslíš, že sedíš, hrajíš si hry a tak občas něco písneš, ale realita je trošičku odlišná. Už tady padly ty excelovské tabulky a to je takový strašná. Excel je takový ožehavý téma. Jo, mý standardní pracovní dny jsou dost šílený, jako vstávám velice brzo, protože já rád začínám ve chvíli, než to tam začne lítat do toho mailboxu. Připravit se na to. Mám radši ten klid za začátku, takže opravdu, když je to ideální den, tak je to nějaká 7:30, 8:00, už jsem online a jedu. Nicméně, my si to v tom PlayStationu taky umíme udělat hezký, takže ráno na rozehřátí mozku si dáme třeba Knowledge is Power, hru od Playlinku, což je ideální. Rozehřívačku na mozek. A nicméně, umíme si jako to taky užít, ale když zase bych měl představit třeba ty nejlepší dny, tak já hodně cestuju s influencerama, hodně cestuju s novinářema, takže to jsou zase takové ty zážitky, které si pamatuju. Kdybych měl třeba za tu dobu, co jsem v PlayStationu, vypíchnout něco, tak například Gran Turismo aktivace před launchem oficiálním, tak jsme jeli do Modeny, do muzea, který patří Ferrari samozřejmě, a
bylo to úžasné, byli jsme na okruhu testovacím v Modeně od Ferrari, projeli jsme se Lamborghini Huracán a 911 od Porsche a tak dále, takže takovej plnotučnej testosteronový zážitek to byl, takže to bylo určitě fajn. Taky neobvyklý vydání takový, co se budeme povídat. Ano, přesně tak, já se taky už těším na další Gran Turismo. Nicméně Gran Turismo Sport ještě žije svýma aktualizacema, takže ještě nějakou dobu si počkáme na nový, ale tohle to jsou ty záživnější dny, ale vy jste se ptali na ten standardní. No právě, na zemi všechny dny. To vám teďka teďka klesne počet odběratelů a views. Oni si řeknou, jo, to máme vlastně docela ještě dobrou práci. Jo, protože opravdu denně je to, já nevím, po nějakých 100, 150, 200 e-mailů, co mi přijde. Většinou z nich se opravdu musím zabývat. A do toho samozřejmě telefony, SMSky. Tím, že jsem takový ten, taková ta styčná osoba na tom telefonu, volali jsme si spolu dneska, že jo? Předevčírem taky, jako byl si nejvolanější člověk skoro za posledních 24 hodin. Nicméně je toho hodně, takže člověk někdy potřebuje vypnout o to víc. Dneska při práci pro PlayStation vážím chvíle, kdy si můžu trošičku urazit, odpojit se od internetu a tak dále. Ty jsi říkal, že teda se předtím dělal s GoPro a že jsi hrál tak jakoby amatérsky, chápu, jako prostě rekreačně, jako každý člověk. Nicméně proběhlo třeba v momentě, kdy jsi, já nevím, odešel z pohovoru a oni ti řekli, že prostě tě jako berou, takový moment, jako když jsi řekl, tyjo, teď bych si měl asi fakt všechno koupit, nebo prostě jsi to všechno z té práce, všechno si zahrál, všechno vědět, bylo tam něco takového, jako prošel jsi nějakým učením v uvozovkách. Jo, bylo to taková ta jako vlastní vnitřní motivace, jako sakra, snad mě nevykoupou na něčem úplně zásadním, prostě na nějakém titulu, kdy řeknu, co to je od Bethesdy nebo od čeho, že jo, a ono to bude exkluzivka pro PlayStation, takže jako bylo to tam ve mně, nicméně já jsem hrál ty exkluzivky, je pravda, že Horizon třeba jsem mě nepotkal v době, než jsem nastoupil k PlayStationu v létě. Takže naopak to byla pak jako první hra, kterou mě všichni kolegové řekli, Horizon je prostě absolutní must, to musíš zahrát. Myslím si, že se nemýlili, dohrál jsem to na New Game Plus, takže něco jsem tam nechal, nějakou část života u toho ovladače, ale je to tak, já jsem byl hrdým vlastníkem PlayStation 4 Slimky a hrál jsem standardně, já jsem takový, my pro tyhle hráče máme název Competitive Connectors, takže online tituly, jako je FIFA, Call of Duty a podobně, kdy se prostě připojím jenom na chvíli, na půl hodiny, na tři čtvrtě, s někým si to rozdám online, zjistím, jestli jsem horší nebo lepší a zase se odpojím a jdu zase dál. Ale opravdu takovýhle silný singleplayerový příběh, jako je Horizon například, tak to pak člověka upoutá do toho křesla a popřípadě gauče jako na díl. Takže jo, abych ti odpověděl, určitě to tam bylo, nicméně to byla vlastně první otázka, když jsem přišel na první pohovor, jestli hraju, a druhá je na čem hraju, jo? Takže tam jsem prošel asi těmadle, ale pak mě zaujalo, když jsem pokládal tu otázku, jak si říkal, jestli jako když jsem odešel z toho pohovoru a oni řekli, že mě berou, jo. No. Tak takhle to vůbec nebylo. Aha. Jo, ono to bylo přijímací pohovor do Sony, pokud by ho někdo z vašich diváků například nebo vy někdy dělal, tak doporučuji se obrnit s trošku trpělivostí. Je to vícekolové, víc kol jsem v životě nezažil nikde. A je to člověk si počká, já jsem čekal asi měsíc. A ještě tam je vlastně taková vazba na tuhle myšlenku, že PlayStation oslovil mě, nikoliv já je, se svým CDčkem. To už je samozřejmě takový signál, jako že těch... Lichotka docela, což právě, ale přesně ta lichotka byla taková jako slepá v tu chvíli. Aha, tak, protože si člověk řekne, OK, tak super, to vypadá fakt skvěle, já jsem z toho měl jako upřímnou radost. A 30 lidí, OK, tak super. Ano, přesně tak, opravdu nevím, kolik bylo těch lidí v tom zástupu se mnou, kteří si řekli, bomba, ty mě chtěj. A já jsem si říkal, tak to bude rychlý, teďka udělám první dobrý dojem, pak si mě z něčeho vyzkouší, jestli mám něco v hlavě.
a budu to mít v kapse, no a nakonec to natáhlo na 5 kol a měsíc a půl, takže... Pěkně. Takže, ale vydržel jsem to a jsem za to rád, že jsem to udělal. Mm, určitě. Mm. No, možná jako i součást testu odolnosti, odolnost. Dál v té práci. Ano, minimálně trpělivosti to má výborné. Honzo, když jsi zmiňoval eventy, tak podstatná věc, která se odehrála teďka čerstvě, což je vlastně tour God of War, celosvětová tour, která měla zastávku i v České republice. Přesně tak. To je ohromná věc. Mě by zajímalo, co třeba obnáší organizace takovýchhle věcí, nebo účast v ní minimálně. Je to vlastně takový organizovaný chaos nebo organizovaný punk, kdy vlastně bylo to i důležité jako opravdu zmínit, že to bylo poprvé v historii v České republice a doufám, že jsme vykročili směrem, že to bude dál. Což pro vás, pro vaše kolegy z jiných médií je dobrý signál v tom, že když se to jede někam do jiné země, na takzvaný preview tour, tak můžeme vás vzít třeba v jednom nebo ve dvou lidech. Mm-hmm. Když to tady jsme dokázali z československé scény vzít až 7 novinářů, což bylo super. I tak jsem dostal spoustu nenávistných mailů druhý den, že někdo nebyl vybrán. Já se to snažím trošku točit a zároveň i hodnotit, s kým je ta spolupráce super a s kým míň super a podle toho jako vybírat, ale myslím si, že se to povedlo z centrály i sám Derek Daniels, který jako zástupce studia Santa Monica, který stojí za titulem God of War, tak ten sám to chválil. Ono obecně většinou ta Praha pomůže sama, protože je úžasná, romantická. My jsme vzali do nejstaršího, vlastně nejdéle fungující, abych to řekl správně, hospody v Praze, což je u krále Brabantského. Tímto za velice příznivý nájemným dělám reklamu. Ano, zdravíme. Tak tam jsme je vzali a to ono na ně opravdu dechne. Typicky, to středověká restaurace, že? Je to středověká, je to někdy ze 14. století. Opravdu je tam dokonce asi v 3. poschodí směrem dolů pod úrovní země, tak je tam zasypaná chodba až na hrad. Takže opravdu tam bylo i o čem se tak jako bavit a hodit takovou tu historku k dobru. A typicky pro Američany, ale i pro lidi z jiných zemí to opravdu bylo jako velký lákadlo a navíc byli jsme asi 200 metrů pod hradem, takže každý si o nějaký pauze vyšel nahoru, tam k tomu Starbucksu si udělat aspoň fotku na výhled, takže myslím si, že to bylo vybrané dobře, no a doufáme, že se to bude opakovat. Už víme, že u Detroitu se to opakovat nebude. Je to bohužel ale spíš nárokama cestovníma společnosti Quantic Dream. Nicméně do budoucna věříme a máme signály, že by to tak mělo být. Takže si myslím, že i jednoho dne se tam potkáme s váma a uděláme tam nějakou skvělou reportáž z nějaký hry, na kterou se budou lidi těšit. Můžeme doufat, že Naughty Dog budou chtít cestovat spíš než třeba Quantic Dream. Nechme být. Mě by nicméně ještě zajímalo, abych u toho klidně zůstal jako v té obecné rovině, pokud samozřejmě to jsou informace, které můžeš s náma sdílet. Když to organizuješ, ten event, a to si myslím, že by pro diváky právě mohlo být zajímavý, do jak velký míry to ty osobně řešíš? Jakože opravdu seš ten, kdo volá, já nevím, lidem, kteří dělají ten catering a zajišťuješ to místo a tak dále, nebo seš ten, kdo už jenom jakoby má nějaký plán a prostě jenom odškrtává věci samozřejmě ve spolupráci s nějakými lidmi pod tebou? Mám agenturu eventovou, která vlastně díky ní nemusím řešit párátka do zubů, když je tam jídlo. To jsem si právě přesně. Ale na druhou stranu, ta agentura to taky neudělá sama od sebe, takže u God of War konkrétně jsme i u jídla řešili, aby to opravdu bylo něco jako mytologického, jako živočišné jídlo, takže tam byly prostě takovýhle žebra prostě s masem a zároveň, aby tam byl dotek jako té severské mytologie, takže tam byl grilovaný losos a tak dále. Dokonce jsem nechal najít i jeden recept, respektive nechal jsem to sám sebe najít, že nějaký kapustový koláč, prostě aby upekli jakože švédský, tuším, že to byl recept, aby to opravdu, protože se snažím dělat ty eventy tak, aby to bylo tematicky opravdu zarámovaný k té hře, ne vždycky se to povede stoprocentně. Někdy člověk musí dělat ústupky, je to vždycky o tom, jaký časový ose se to dělá. Třeba konkrétně tenhle event byl opravdu schválený pro Čechy na poslední chvíli, měl jsem na to nějakých 12-14 dní, něco takového. Dělali jsme to pro 24 novinářů ze 14 zemí, včetně Ruska, takže to bylo opravdu jako náročných 14 dní pro mě.
ale abych ti ještě odpověděl, že já jsem takový uhejbač, připadá mi, že bych si měl přihlášku na nějaký politický strany za chvíli. Nicméně je to tak, že vlastně na ty drobnosti si jako řeším agenturu, ale i té agentuře už musím říct, jakou mám představu. No a celý si to řídím sám, což upřímně znamená více práce, ale na druhou stranu člověk má takový ten hřevivý pocit, když se to povede, což je pro mě ten motor to dělat, dávat tomu víc, než třeba má člověk napsaný v pracovní smlouvě a tak dále. Takže je to vždycky jako adrenalin, jestli se to stihne. A ten adrenalin opravdu končí, že si všichni sednou do těch taxíků a mizej zpátky na letiště, tak v tu chvíli to ze mě spadne. No a s tím se pojí historka, že vlastně já už jsem byl opravdu unavený, spal jsem asi hodinu nebo dvě před tím eventem a musel jsem tam být jako první, že jo, ten den a teďka už si všichni sedali do taxíku a tam byl jeden VIP taxík, kde vlastně byli lidi z Londýna, z centrály, který doprovázeli Dereka Danielse z Kalifornie, ze Santa Moniky, vývojáře. A jako opravdu jsem se těšil a očekával ten božský zvuk zaklapnutí těch zadních dveří od něj. A teď on si sednul do auta a najednou vystřelil z něj zpátky a říká, nemám batoh. Někdo mi ukradl batoh. Sakra. Takže v restauraci, která má asi tak jako 20 místností, jsme hledali nějaký mini šedivý batoh. Nicméně máme úplně úžasný hostesky od agentury CCL, takže jedna z nich to našla a zachránila mě, ale 10 minut stresu, jsem si říkal, dneska neodletí. Teď je 10 minut kopírování těch dat z toho disku, který tam byl, víš? Ano, to je, myslím si, že i proto byl tak rudý a ve stresu, protože Bůh ví, co měl všechno v baťušku. Nicméně kódy na hry jsme měli z centrály a tam jsme to taky poctivě smazali, takže to je zařízený, jasně. Tam by lík žádný být neměl. Tak to je fajn. No, já myslím, že můžeme klidně přejít, když už jsme vlastně skoro v současnosti, do těch plánů na blízkou budoucnost a třeba právě co se týče God of War, tak na co se třeba, já nevím, tady v České republice hráči můžou těšit stran třeba nějakých speciálních lokálních edicí, nebo co teď právě v souvislosti s God of War řešíš? Já si myslím, že něco, co už jsme dávno vyřešili, tak z toho se budou jako český hráči těšit nejvíc, a to je lokalizace. Myslím si, že to je samotný téma. Je to bez dabingu, je to textová podpora, což znamená, že to není to úplně jako full. Nicméně ta textová podpora je zásadní pro tu orientaci v menu, pro někoho, kdo třeba tu angličtinu tak dobře neovládá. Takže pro nás je to důležité, že pro českého hráče nebude ten limit, ten jazyk. Samozřejmě český hráč, který chce a baví ho to a ví, že se i zlepšuje tu angličtinu, jak se tam tu angličtinu nechat může. Nicméně ta textová podpora je důležitá. Myslím si, že to je i samostatný jako téma obecně u videoher, lokalizace her, za který dost bojujem. A musím přiznat, že se nám to docela daří. Viz Detroit a Playlink celý, včetně dubbingu a tak dále. No a hráči se teda můžou těšit z lokalizace, která přijde u hry, která vychází 20. dubna. Vaši diváci se můžou těšit na jednu zajímavou věc. Kluci mě tady pohostili výborným čajem, neboť jsem nastydlej. Okay. Tak jsem si říkal, že to nenechám jen tak a nějakým to vrátím. Platky. Cashby. Přesně tak, poplatky to nebudou. Nicméně jsem si řekl, že po launchi, nikoli vpřed, zašlu tady pánům do Vortexu 3 kódy God of War, který věřím, že si nenechá jen tak pro sebe, protože já obdržím určitě i novinářský verze. Okay. Takže tyhle ty budou snad pro vás diváky, tak doufám, že si tři z vás. To je skvělý, to děkuji moc krát. To je určitě, super. Takže bude soutěž God of War, tak to je fajn. To je fajn, to jsme rádi. No a já bych klidně ale se zastavil u těch lokalizací, protože ty jsi naznačoval, že to je jako téma samo pro sebe. Jak tohle třeba probíhá, nebo jak ty se angažuješ právě v tom nějakým zajištění nebo nějaký spolupráci s ostatními lidmi na tom, aby ta lokalizace vznikla? Tam se nedá určit jako jeden člověk, víceméně je to práce všech lidí u toho marketingu, nebo obecně u mě jako u PRisty. Vidíš, sám jsem se nazval PRistou, takže to nevadí, je to v pohodě. Já jsem ti spíš jako na začátku nechtěl odepřít ještě nějaký další funkce, víš? Jo. To je PRista zase, ale jasně. Tam zařizuje eventy a ještě spoustu dalších. Přežili jsme úvod, takže přežili všechno. Nicméně od práce toho PRisty v tom smyslu, že vlastně hodnotím, jak média a komunita přijme každou novou lokalizaci, jaký to má ohlas,
jestli dostáváme například extra prostor v médiích přes samozřejmě to nejdůležitější, a to je salesový oddělení, který hodnotí například tituly, které vycházejí s číslovkama, je to nějaká série titulů a víme, že jednička, dvojka byla bez lokalizace, trojka byla s lokalizací, ty tituly jsou dejme tomu identický a ta trojka několikanásobně třeba předčela prodej. Je to velký důvod a velký nástroj pro nás říct té centrále, tady se vyplatí investovat, ona lokalizace sama o sobě si řekneme, nebo může si jako snadno člověk jako nabít dojmu, že pokud umí anglicky, tak přeložit hru je asi hodně práce, ale není to nic těžkého. Nicméně si troufnu říct, že PlayStation má takový ty audity a to schvalování těch lokalizací a dalších úprav do her nejsložitější ze všech. Je to ve smyslu samozřejmě tom, aby se mezi hráče nedostal nějaký odpad, něco, co opravdu je nedodělaný hrubě. Takže z toho vzniká to, že lokalizace u hry, kde je například hodně textu nebo hodně mluvení, tak je otázka jako nižších řádů milionů, nižších jednotek takhle, bych to řekl přesně. A to už se opravdu musí promítnout do prodeje. A co si budeme povídat, je to o číslech, takže po každý si ten odpovědný manažer, odpovědný oddělení si prostě na základě nějakých historických zkušeností z daného trhu spočítá, jestli je to dobrý nebo ne. No a my se to právě z toho marketingu snažíme i takzvaně pushovat těma našima názorama, výzkumama, kdy říkáme, dobře, tak se to tak nepromítlo do prodeje, ale komunita to skvěle přijala, prostě PlayStation hráči jsou nadšený a berou to tak, že oni nějakým způsobem tady v Čechách pečujeme, že jim dáváme něco tady českýho, nějaký ten český final touch k té hře, a berou to jako servis. A to je jako důležitý, my to vnímáme od těch hráčů. Je to jako ideální stav, když se to povede. Ne vždycky se to povede. Třeba teďka hodnotím jako úplně zásadní a důležitou věc, že se povedlo prosadit i textovou lokalizaci do Detroitu. To je Human, protože to je hra, který vyloženě jde o ty rozhodnutí hráče. A pokud by někdo se cítil zmatený tou angličtinou, tak by to mělo vliv na samotné hraní daleko větší než třeba u God of War, kdy jako moc dobře všichni víme, že je tam příběh, je tam nějaká historie, teďka mytologie a tak dále, ale přitom je to hlavně rubačka, že jo? Přesně. Drcení hlav, usekávání končetin a prostě ten Detroit je úplně o něčem jiným. A tam jsme na tom hrozně rádi. Honzo, omlouvám se, jak dlouho vlastně dopředu začínáte řešit tu lokalizaci? Protože víme, že třeba Detroit je mocná hra, která obsahuje nespočet textu. Kdy je vlastně ten moment, když si řeknete, OK, to musíme začít dělat, jinak to nestihneme? Kdy to vlastně přichází v tom, řekněme, nějakým vývojovým cyklu? Každá hra je jiná. Správně jsi to zohlednil, že ten Detroit má hodně toho textu. Což znamená, že to je nějakých půl roku, tři čtvrtě roku. A když je tam dubbing, ale je to třeba například hra Frantix na Playlink, poslední přírůstek zatím do rodiny Playlinku, tak to bylo v řádu měsíců schvalování. Protože my jsme tady třeba schvalovali a vybírali jednoho ze čtyř hlasů, který bude dubovat toho lišáka, co tam rozdává ty úkoly v minihrách. Takže dohromady, ale je to od půl roku do roku. Takhle zhruba se to dá říct. A říkám, není to vůbec snadná práce. Myslím si, že i herní diváci to dost jako můžou snadno rozklíčovat i na samotné hře Kingdom Come, která je z českého studia, ale nemá český dubbing. To se řešilo moc krát. Jo, a to bylo velký téma, že jo, v posledních týdnech. Prostě tam není a když se třeba zadaří, jako Vávra se sám vyjádřil, že když ty čísla budou super, podle mě super teda jsou, tak nějaký dubbing ještě může přijít, ale je to přesně vidět, jak je to postavené. Spoustu času a peněz, přesně, který se nemusí vrátit. Zakončil bych povídání o tom dubbingu tím, že prostě historicky ty PlayStationové hry tu češtinu spíš mají. Je to super věc. Dá se teda tvrdit, aniž bys, říkám, zase prozrazoval nějaký jako interní informace, že ten jakoby vztah té centrály Sony k našemu trhu je jako pozitivní a kladný a můžeme se těšit z toho, že třeba i další tituly teoreticky by prostě měly tu podporu mít a brát to už právě jako takovou, neříkám samozřejmost, ale prostě takovou jistotu?
takovou jistotu úplně bych to nenazval, nerad bych někoho zklamal, pokud se to jako nepodaří. Nicméně, myslím si, že to má stoupající tendenci, že u těch exkluzivek je to víceméně pravděpodobné u každý jednotlivý z nich. Hmm. A co se týče například exkluzivních titulů třetích stran, tak tam je to právě studio od studia. Hmm. Očekávání jsou každý hry různý. Nicméně obecně ta centrála vnímá náš region, protože my jsme součástí a je tady i vlastně ředitelství regionu EASY, který obsahuje asi 13 zemí, je to, dá se říct, střední jihovýchodní Evropa, tak vnímá tenhle ten region jako region, který už hodně vyrost. Jo, je tady daleko víc hráčů, než to bylo třeba před 5 rokama. Ty hráči jsou aktivnější a naopak, co je ještě jakoby taková ta třešnička na dortu, stále jsou tu trhy, které ještě mají potenciál růst. Mm-hmm. Takže včetně toho českého, i když z těch našich 13 zemí je ten český z našeho pohledu jeden z nejvyspělejších, proto se nám sem daří dostat preview tour God of War a tak dále, ale je tady pořád spousta příležitostí, takže máme, ty signály jsou víceméně pozitivní a u každé nové hry se minimálně o tom vážně bavíme a vážně se rozebírá. Zdali bude lokalizace, pokud ano, tak zdali bude textová nebo plná i zdali. To je skvělý. Honzo, ty jsi zmiňoval Playlink, což je celkem unikátní věc, kterou bych si rád zastavil, protože víme, že český hráči jsou docela konzervativní v těchto věcech a Playlink je docela dobrá party věc, kdy se může víc hráčů připojit k jedné hře skrz telefon například. Máš nějaký data, nějaký názory, jak je vlastně tahle věc přijatá v České republice? Tak data máme samozřejmě. Samozřejmě nějaký, který můžeš třeba sdílet. Ale žádný, který můžu sdílet. Nicméně vlastně Playlink ve svém začátku byl hodně podpořený obecně centrálou tím, že hra DCU byla několik měsíců součástí PS Plus, takže předplatitelé v Česku, Slovensku a dalších zemích si to mohli bezplatně stáhnout, vyzkoušet si tu novou platformu, jak funguje. Co nás trošku bolelo, trošku jsme na tom trpěli, tak bylo to, že vlastně DCU, díky bohu, už dnes v češtině lokalizovaná v té době, kdy byla zdarma, tak nebyla. Nicméně ty čeští hráči, kteří si ji tenkrát stáhli během těch, já nevím, to bylo snad 4-5 měsíců v kuse, tak během té doby, co si to stáhli, tak dneska si to můžou aktualizovat a můžou si tu hru užít naplno. Myslím si, že tam ta čeština je docela zásadní. Obecně u všech Playlink her je ta čeština zásadní, protože i ta myšlenka Playlinku je taková, že se tam sejdou hráči s nehráčema. Je to celá rodina. Dá se říct, že takovou hru DCU přesně si může zahrát s váma i vaše babička, když jí to vnuk chvilku si dá práce a vysvětlí jí to. Takže ta myšlenka je taková přivíst tu rodinu zpátky na ten jeden gauč a zažít něco společně. Takže Playlink hry, obecně Playlink platforma je hodně důležitá pro PlayStation. My jsme do toho tomu věnovali spoustu aktivit, spoustu energie, aby jsme to lidem ukázali a ještě v tomhle roce máme další plány na to. Takže myslím si, že Playlink je zajímavá věc a doporučuji to zkusit. Poslední takovou věcí, která taky definuje PlayStation 4, zejména, je VR. Taky často padají prostě různý protichudný názory, jestli VR je úspěšný, není, jestli to je další vlna, která prostě zase jako splaskne. Jak to vidíš ty ze svého pohledu? Chystáte třeba pro VR nějaký další zajímavé věci? A tím nemyslím konkrétně hry, ale třeba i nějaký eventy nebo nějaký další podporu třeba VRka skrz nějaký akce, kde by si to lidi mohli vyzkoušet a podobně? Já si myslím, že ač je virtuální realita s náma už tady nějaký pátek, konkrétně rok a dejme tomu 4 měsíce, co se týče naší virtuální reality, tak je to vidět na těch eventech, že pro lidi je to pořád nový. Je to nejobsazovanější spot, já se omlouvám za ty anglicizmy, ale prostě jo, je to prostě nejobsazovanější místo, když se vrátím k češtině, musel jsem to stít tou rukou, jde to ven. Nicméně je na to vždycky fronta, lidi si to chtějí zkoušet, dá se říct, že dost často je úplně jedno, co tam je za titul, ale ať je to jeden z původních titulů VR Worlds, nebo je to úplná novinka Bravo Team a další tam budou teďka přibývat, tak
je tam vždycky na to fronta, lidi to chtějí zkoušet. Takže ten potenciál to pořád má. PlayStation nedávno oznámil 2 miliony prodaných kusů, takže myslím si, že i obchodně to potenciál má. A co se týče toho obsahu, tak se velice dobře zeptal, zdali to bude herní obsah nebo nějaký jiný. Samozřejmě virtuální realita už sama o sobě přináší úplně jiný požitek z toho, na co koukáš, což si uvědomujeme i my. A bude daleko, daleko víc obsahu pro PlayStation v roce 2018 i toho nehráčského, i toho negamingového od PlayStationu. A již brzy se dozvíte nové podrobnosti. S trochou štěstí tady u nás, exkluzivně. Přesně. Honzo, ještě taková věc. Blíží se samozřejmě duben, kdy vychází God of War. To je moment, kdy samozřejmě pro to studio, pro ty vývojáře už je takový jako taková gradace těch toho mnoha letýho snažení. Co to znamená třeba pro tebe, když se blíží to vydání? Asi stupně se taky ty nároky na tu práci taky nějak vrcholíš, co se týká vydání? Je to tak. Obecně má to několik rovin, tím vlastně, jak jsem říkal, že moje pozice se mísí PR a eventy, tak dle možností rád dělám launchový eventy pro vás, média, rádi děláme launchový eventy pro veřejnost, samozřejmě budeme v očekávání s recenzema, což pro mě zase znamená prostě brouzdat půl dne na internetu a pročítat ty recenze, protože nějaký monitoring od PR agentury je samozřejmě hodnotná věc do reportu, ale myslím si, nebo nevím, jak to dělají ostatní na podobných pozicích, ale já si potrpím na tom osobním kontaktu, aby jsme se znali, aby jsme věděli, co od sebe navzájem čekat, a vím, že nejlépe to ohodnotím tak, že si ten článek přečtu. Takže je to spousta čtení potom. Jasně. A samozřejmě ve finále i to číslo 9 nebo 10 z 10 je krásný, a naopak ty nižší, dejme tomu, ještě jsou taky v pohodě, ale když to jde pod nějakou úroveň, tak je to zase naopak bolest. Au. Takže sebička. Ne, tak já si myslím, že ono totiž je samozřejmě to hodnocení velice subjektivní záležitost. Právě, no. Někdo umí říct, že ta hra je opravdu dobrá, že doporučuje si ji zahrát, ale dá jí 7, protože prostě má takový pocit, že 9-10 by měly dostávat opravdu výjimečné hry, které vycházejí jednou za 5 let. A naopak jsou novináři, kteří dávají tu 9-10 prostě hře, která je baví, řeknou, doporučuji si ji zahrát, a pro ně to znamená 9-10, dejme tomu potažmo 8. Takže já jsem se v tomhle tom vlastně, jak jsme se bavili předtím, že jsem nedělal předtím v gamingu, tak jsem se v tom učil chodit. Poprý se mi pamatuju, že jsem, jak jsem vyšiloval z nějaký 7, úplně říkám, jak je tohle možný, že Lost Legacy má prostě 7, jako. A ono samozřejmě, pak jsem si sjel ty články od toho autora, viděl jsem, že tam je prostě 7-8 u dobrých her, a že to vlastně není tak špatný. A že to ani není tak směrodatný. Že lidi v dnešní době mi přijde, že si najdou tu gameplay na YouTube například a řeknou si, wow, to hodí mýmu oku, ta akce je dynamická, dejme tomu, když někdo vyhledává tu akci, a jdou a zkusej si to na eventu, stáhnou si demo na storu a tak dále. Takže ten jako zákazník má spoustu možností a to pojítko toho novináře je důležitý, ale není úplně nejzásadnější. Dobrá, jedna asi z poslední, možná poslední otázka ode mě určitě. Jedeš letos na E3 do Ameriky podívat se na velkou akci? Jo, doufám, že jo. Je to tak, jako, že máme tolik akcí teďka. Jasně. Že jsem úplně zabořený do nich. A E3 už jako mi chodí maily, chtěl bych slot, nebo... Ano, taky jeden. Výborně. E3 budeme určitě řešit v nejbližších týdnech. S největší pravděpodobností tam pojedu s nějakou crew českých, slovenských novinářů, influencerů. Takže budu se těšit a budu vážně uvažovat jít pořadem Vortex. Dobře, tak to my s tebou určitě v Americe rádi uděláme třeba rozhovor, když nás tam pozveš. Ne, samozřejmě my na E3 bychom rádi se taky podívali, my tam jezdíme pravidelně, takže myslím, my jako lidi, ale samozřejmě lidstvo. Jako Vortex bychom tam taky rádi zavítali a zabořili. Každopádně to je úplně jiná už debata. Já nevím, Honzo, máš ještě něco? Honzo, teda Petře. Petře, hele, mám ještě jednu věc. Mám ještě takový dost zásadní otáz. Kdy, Honzo, vyjde PlayStation 5?
Výborně. Já jsem čekal tuhle tu otázku, jak jsem se na ní připravil. Připravil jsem se taky. Ano, ano. Kontroloval jsem diáš, jestli znám to datum. Neznám. Sakra. Tak no. Tak nic, bohužel. Tak nevadí. Takže rozhovor končíme velkým zklamáním, takže vlastně, jak to bývá na konci té recenze, že jo, prostě ano. Vždycky tam přijde nějaký to ale, takže rozhovor to bylo super, každopádně, ale... Datum žádný. Přesně tak, datum žádný. Tak měli jste to říct dopředu, pánové. Škoda. Musíme se připravit. Ne, Honzo, díky moc, bylo to super. Jsme rádi, že jsem dorazil, doufám, že se uvidíme ještě minimálně několikrát. To je spousta příležitostí během toho roku, co vychází a budeme se těšit na další setkání. Tak tak, děkujeme za klíče, na God of War pro naše diváky. A ještě jednou díky. Díky za skvělý rozhovor a my se posuneme zase dál v tomhle dílu. Díky moc. Rozhovor je za náma, my se podíváme na zoubek Far Cry 5. Zdeněk mě tady ještě před natáčením tohoto bloku upozorňoval, aby jsme zdůraznili, že tohle není recenze, protože Zdeněk má nahráno pár hodin, ale přesto si myslím, že to je prostě aktuální věc, o který se chceme pobavit. A hned první otázka. Jak se posunulo tvoje vnímání té hry a tvý dojmy od toho minulého týdne, kdy vlastně jsme na tom stejném místě divákům tlumočili tvý zážitky z preview verze? Nechci být zlej a nechci, aby to zase působilo jako z mý strany nějaký prvoplánový, snad ne nadávání, ale kritika Far Cry. Nicméně se to posunulo tím směrem, který jsem nechtěl, aby se to posunulo, a to tím směrem, že je to naprosto tradiční Far Cry, který nemá v mých očích nic speciálního. Mm-hmm. A to moje očekávání velmi rychle vyšumělo. Tím neříkám, že je to špatná hra, neříkám, že se nudím u jejího hraní, to rozhodně ne, ale prostě není to opravdu to, co jsem si myslel, že to bude. Ale to je jenom důkaz toho, že prostě očekávání hráčů všeobecně je vždycky vyvolaný něčím a ta realita z pravidla bývá jinačí. Mm-hmm. Je samozřejmě lepší, když je to naopak, když vás ta hra potěší a víc, tak nějak jako přinutí k tomu myslet si, že opravdu jste se těšili na fakt jako dobrou věc. Ale jak říkám, potvrzuju to, že je to naprosto tradiční Far Cry se všema pozitivama i negativama, který se s touhle značkou od třetího dílu pojej. V tom případě se tě musím hned jedním dechem zeptat, co je teda to, co tě na tom baví, protože já, některý diváci taky, ale já to mám opravdu z první ruky, vím, že tobě se ty poslední díly Far Cry nelíbí, nebo poslední, už fakt několik, prostě trojka se ti nelíbila, si pamatuju, jak jsme to řešili, prostě v levelu, jestli byl jakoby fakt zklamaný, že jsi byl otrávený, že si tomu dal jedno z nejnižších hodnocení a pak si byl jako konsternovaný tím, že ostatní tomu dávají vysoký hodnocení, že já jsem ti říkal, hele, mám to podobně, vůbec nechápu, co ty lidi hráli za hru, mě se to taky po té dvojici vůbec nelíbí. Čtyřka byla úplně ve stejném duchu, takže nemá smysl to detailně rozebírat. Prostě Primal tě nějak zvlášť nezaujal, ačkoliv tam bylo dramatická změna. To bylo zajímavý aspoň, ale jako jenom takový reskin ve výsledku, když jsi na to podíval trochu. Jako když si teda odmyslím to, že si od toho měl nějaké očekávání a že je tam taky zase zajímavý prostředí, tak jako ne proč to hraješ, to je jasný, proč to hraješ, ale co tě na tom baví, nebo co tě pohání, co tě přiměje to zapnout? Hele, je to střílečka, já prostě poslední dobou, dejme tomu 2-3 roky dozadu, jsem k tomuhle žánru docela jako přilnul, neříkám, že jsem v tom nějaký odborník a zvlášť na konzolích, čekám zítra, bychom měli dostat PC, jako PC kód a fakt jako uvažuji nad tím, že těch asi 7-8 hodin investovaných do tohohle, že jako zahodím do kyble a dám to na PCčku, protože mě prostě baví to střílení i na té konzoli a to už samo o sobě je určitým ukazatelem, že je to udělaný dobře, že je to udělaný zábavně. Gunplay je prostě zábavný, je to fajn, rozhodně jo. Fakt ty zbraně jsou hrozně svý, každá se chová jinak. Opravdu fakt, a to mě opravdu těší, že musíš řešit ten recoil, tedy zpětný ráz, to už jsem říkal i u té preview verze. Je to asi, říkám, udělaný trochu víc než v těch předchozích hrách, protože jsem si toho všimnul a opravdu to musíte to opravdu kontrolovat zpátky, takže je to trochu těžší, klade to před nás trochu výzvu, ale máte z toho lepší pocit a u mě ten pocit rozhodně jako vítězí. Takže ten gunplay je fajn. To samotné prostředí je pro mě ne snad speciální, ale po té dvojce nejpřijatelnější z těch dílů, které vyšly. V tom ohledu, že mě prostě baví ta vidlácká architektura, baví mě ty lesy, jo, vlastně i ta zvířena, která tam je, tak je mi blížší, protože je prostě evropštější než zvířena na nějakým tropickém ostrově, nejsou tam žádný tygři, že jo, prostě něco takového. Takže tahle kombinace všeho, je to minimálně takový jako odraz toho, co jsem si myslel, že to vlastně jako pro mě bude, tak to tam pořád v té hře je, pořád platí to, že se mi líbí to prostředí, líbí se mi to, že to je v Americe, to, že to je, ten příběh je velmi jednoduchý, prostý, vyprávěný, jako když vystřelíš prostě šíp, to znamená bez jakýchkoliv odboček, jo, od začátku do cíle, prostě víš, co se bude dít a jenom se to zvětšuje a stává se to jako šílenější a šílenější, tak pořád je to aspoň v mých očích zabalený právě tím, že opravdu se to týká nějakých pambičkářů, což pravda, někdo mi klidně vytkne, není úplně jakoby téma nebo žánr, který by byl úplně novej, naopak si myslím, že teď ve hrách je
skoro až nadužívaný, ale jakoby baví mě odlupovat ty vrstvy toho příběhu a zjišťovat malinko víc, klouzat pod ten povrch a zjišťovat prostě o těch postavách, o jejich motivacích a vlastně se jakoby těším, i když to už je možná přehnané slovo, co jako ty výváři přinesou za tou další zatáčkou příběhovou, jo, kdo se malinko prostě zase jako zblázní, kdo tě zradí a tak dále. Takže to jsou jako věci, které mě u toho držej, ale není to prostě nic jako extra, no. Ty jsi měl Zdeňku právě zmiňoval, že příběh je jedna z těch posledních částí toho puzzle, který ti ještě chybí a který ti vlastně jakoby nutí hrát tu plnou verzi. Je tam nějaký zásadní překvapení? Nemyslím, že jsi něco vyzradil samozřejmě, ale jako je to oproti čtyřce a trojce něco nového. Já zase nechci se prostě nějak jako egoisticky řadit prostě k lidem, který by jako ohrnovali nos jako nad každým příběhem nebo něco, ale zatím mě to jako nepřekvapilo. Žádný, jako čekám, že mě někdo zradí, čekám, že prostě někdo z těch postav, který se mnou teď v tuhle chvíli spolupracují, tak třeba, já nevím, jo, budou, to už nějaký napadlo, jako rodinným příslušníkem vlastně toho hlavního záporáka, že to bude třeba nějaký další odpadlej bratr nebo sestra, jo, a na konci se to prostě projeví a v nějakým finálním jako zúčtování se prostě postaví proti sobě, pokud tohle skutečně pak jako dopadne, jak se omlouvám za nějaký spoiler, jo. Prostě jsem to tady na místě vymyslel. No ale fakt jsem to jako tady vymyslel, protože minimálně jedna z těch postav je mu fakt hodně podobná, jako, tak mi to prostě přijde takový jako a čekám, co se stane. Takže mě to jako nějak jako nepřekvapuje a vlastně jsem tak trochu rezignovaně k tomu přistoupil, že opravdu všechno se tam děje jenom proto, aby se to stalo strašně rychle, všechno ti všichni vysvětlej úplně do posledního písmenka, jo, všechny pohnutky těch lidí ti vlastně jakoby rozeberou do jakýhokoliv detailu, jenom aby jsi to jako pochopil, jo, což zase není napadání jako inteligence hráčů, kteří to hrajou, jo, ale asi se to žádá ta společnost, aby to takhle bylo, jo, a nenechají vlastně ti ani minimální prostor k tomu, aby si něco vysvětlil po svým. A to je takový, jako mě to omezuje, protože pak vlastně se cítím, že se takhle jako mlátím v nějakých mantinelech a vlastně dělám jenom to, co chce ta hra. Jo? Samozřejmě vstupuje na to ten prvek toho dobývání těch základen, což tam samozřejmě pořád, a což jako se snažím tak nějak si to jako užít, ale už třeba u druhý, třetí už jako zase se to opakuje. No? Je to prostě buď to stealth, ze kterého tě jako velmi rychle dostanou. Samozřejmě zase asi tam hraje nějakou roli tvoje zručnost, to taky jako beru a respektuju, nicméně jako máš dva přístupy, no. buď to se snažíš aspoň jako okraje té základny udělat potichu, tak abych jako proti tobě tolik a pak jenom ten prostředek nějak jako huronsky zvládneš, nebo teda dobře skrz návnady a podobně si tam povoláš nějaký zvířata, který se jako od nikud spawnou, jo, vyběhne tam prostě medvěd, sežere kolem toho dva lidi, oni začnou střílet, v tu chvíli ty můžeš. Ale jako, tohle prostě víceméně známe jako stejný, nějaký. Je to stejný, no. Já ti řeknu, že kromě dobývání základen, nebo snad ještě víc než dobývání základen, a dokonce snad ještě víc než odemykání té mapy, který fanoušky nebo hráče v minulých dílech připravoval Warzoom, mě štvalo něco jiného, a to byla ta debilní crafting, ale úplně debilní, nejdebilnější crafting, který jako ve spoustě hrách od Ubisoftu je debilní, ale tady teda jako hraje první ligu. To bylo takový to, že prostě k tomu, abych mohl uložit víc peněz do peněženky, jsem musel zabít 3 krokodýly a na druhé straně mapy páva, nebo prostě to přeháním. Prostě řekni mi, že ten crafting tady funguje jinak, že už prostě, abych unesl pátý šíp místo 4, takže nemusím zabít 5 zvířat, které každá je na jiném konci jako světa. Já myslím, že se vývojáři trochu poučili z toho, co jim jako lidi říkali, a třeba minimálně to, že můžeš níst vlastně jako kolik chceš výstroje a výzbroje už od samého začátku, já si myslím jako to nejhezčí, co vlastně mohli stran se vrátili stran zpátky na strom na začátek, že s omezení jsme se vrátili do svobody ničeho. Opravdu jako a zejména u těch zbraní to pociťuju, že prostě chceš mít, já nevím, zápalný lahve, chceš mít granáty a chceš mít C4, máš to začátku. Stisneš tlačítko, objeví se kruhový menu a vlastně na těch položkách házecích věcí ještě přepínáš D-padem doleva doprava a máš tam všechno, máš to u sebe. A nějaký, jo? Teda ty vylepšení si craftíš, jako nějaký upgrade něčeho teda? V zásadě nepotřebuješ, neděláš to. Takže jakoby. Takže je tam nějaká měna, která si funguje, předpokládám, utrácí za co? Sbíráš prachy a pak vlastně jako si kupuješ, dejme tomu, nějaký zbraně, kupuješ si prostě nějaký jako vylepšení na ty zbraně, ale jako není to žádný takový to nucení, jo, že prostě potřebuješ si udělat z 6 per páva lepší padák prostě, jo, jako už nic takového tam naštěstí nemusí řešit. Když jsi zmínil padák, jak často se dostaneš k využití těch dopravních prostředků, že tam je nějaký to letadlo nebo helikoptér, ale nebo prostě to je, že jo, něco nového v té sérii, předtím byl jenom takový ten kluzák a tak jak často si to vyzkoušíš? Hele, měl jsem trochu strach, že třeba ty letadla, které oni proklamovali v nějakých těch videích jako obrovskou změnu, že to vlastně bude takový jako gimmick, který nevyužiješ. Já jsem to jako cíleně zkusil
a po hodině hraní a půl možná už jsem letěl. Takže v podstatě ty letadla tam jsou zaparkovaný, alespoň co já hraju, těch prvních, říkám, pár hodin a jsem v jedné z těch tří velkých lokací, tak jsou tam letadla, jsou nějaký cestny s plovákama, takže jsou zaparkovaný přímo na té vodě u nějakého mola vždycky, jsou tam lodě a tak dál, takže skrz tohle jsem se prostě dostal tak nějak trochu náhodou k nějaký jako cestně, říkám, dobrý, zkusím, šlo to, nebylo to zamčený, říkám, tak dobrý, tak jsem zlítnul, samozřejmě jako model je velmi arkádový, ale aspoň se to dá ovládat v pohodě. A hraje se to pak jinak než třeba GTAčko? Ne, právě to jsem si právě vzpomněl na to přesně. Říkám, ty vole, to je GTAčko vlastně. Ale není, protože tady vlastně chybí ten příběh tak, jak je podávaný třeba v tom GTAčku. Mm-hmm. A vlastně tady, jak je to jako celý nahuštěný, tak je to jenom o tom souboji. Je to jako kdyby si hrál GTAčko a pokaždý, když si vyskočil z mise a byl si ve městě, tak pokaždý na tebe někdo útočil, pokaždý na tebe najížděly auta, pokaždý prostě se něco dělo a ty pokaždý jsi musel střílet. Takhle to funguje. Že jsi prostě furt ty jsi pořád v roli nějaký, tam prostě probíhá oběti, válka. Která tě loví. Tam probíhá válka. Aha. Takže ty jakoby jedeš po té lodi, pardon, jedeš na lodi po řece a vlastně když nejedeš uprostřed té řeky a jedeš jenom kousek jako u břehu, tak vidíš co 5 vteřin, že už se načítá takový ten ukazatel toho, že tě někdo spatřil. Jasně. Jo? Takže furt prostě na to někdo kouká, pořád. A ty se jenom zastavíš na chvilku, a to se mi stalo u prvního letadla. Já jsem jenom zastavil u letadla, vyskočil jsem z toho člunu, sedl jsem do letadla a v tu chvíli už tam přijížděl člun, střílel po mě těžkým kulometem, který tam byl prostě na nějaký tyči pověšený nebo prostě postavený na té jako na té lodi. Úplně mi rozstřílili to letadlo, já jsem sotva podplaval někam pryč, aby jsem se mohl vůbec vynořit a mě nezastřelil hnedka jako to a musel jsem sednout do další lodi a jet dál, protože mi prostě hnedka tohle udělal. Jo, takže fakt to odlišuje i třeba od těch Wildlands, protože ani ty nejsou takhle agresivní, jsou fakt toho, že by ten svět byl takhle šílený. A třeba jedna z prvních věcí nebo misí příběhových, a to si pamatuju dobře, protože jsem fakt na tím kroutil hlavou, bylo, že ty musíš úplně jako sám, bez jakýhokoliv pomocníka. První mise je napadnout poměrně velkou základnu, skoro město, jo, který je plný těch, oni říkají prorabáci, a vůbec nechápu tu zkratku, je to něco jako, že prostě rajská brána, jo, tak se to jmenuje, rajská brána prorabáci, nevím, no prostě překlad. Boy. Takže ty musíš napadnout fakt takový skoro město sám a je jich tam třeba 30 a ještě přiletí letadlo. A ty musíš prostě vyšplat na nějakou střechu a to letadlo prostě sundat kulomety, mezi tím oni po tobě házejí granáty, když stojíš u toho kulometu, tak nemůžeš odběhnout, chvilku trvá, než on jako ta animace tě od něj jako odhodí. Teď to letadlo jo, prostě musíš třeba na 4x sundat, to nejde, jako, že bys jenom jako 2x trefil a ono šlo k zemi, takže on tam udělá 3 nálety, střílí po tobě na té střeše, ty musíš skočit dolů, mít raketomet dole, prostě rozstřelit auta, pak zase vylíst nahoru. A to všechno děláš sám, na levelu 1. A první příběhová mise. To mi přijde prostě samo o sobě jako určující, kam se to jako pekle, asi bude posouvat. A od tohohle z toho momentu je to jako ve smyslu té akce horší, nebo jako intenzivnější, ne-li jako stejný, nebo stejný a ještě horší, takže je to takový jako opravdu hektický a já si u toho jako ani neodpočnu vlastně. Je to furt, jsi ve střehu. No to pak to no. To, co si právě zmiňoval, pro mě jedna z věcí, která mě třeba odradila od dvojky, že jo, ty hlídky, které byly všude, tyho, to si prostě a dvojka, oproti tomuhle dvojka. A to ještě je jako ukolébavka na dobrou noc. Tyho, a mě už to vytáčelo tam a pak to jenom zesilovalo, s každým dílem ve čtyřce to bylo hrozně, to si jel neustále, hele, někdo tě vidí a musí zastavit a začít střílet, a to je fakt jako neuvěřitelný. No. To je minimálně od trojky, v té trojce to bylo, ve čtyřce se to opakovalo a v tom Primu mám pocit, to bylo v nějaký podobě taky, bylo pro tu sérii typický takový ty halucinogenní mise, nebo takový různý snový, nebo prostě, no prostě na drogách nějaký zážitky. Narazil jsi už na něco takového tady taky? Ještě ne. Tady bude moonshine. Tam jako samozřejmě v tom úvodu, který vůbec jako nechci nějak konkrétně rozebírat, tak tam samozřejmě, jako dobře, to řeknu, jo, protože to je prostě věc, která jako jsem si fakt jsem si jako řekl, OK, vítej v americký hře, ale tam je vrtulník. Je tam asi 6 vteřin, jo, a už jde dolů. Jo, prostě, jako to je úplně, vole, demence. Takže tam samozřejmě po pádu toho vrtulníku jsou takový ty jako záhledy, co se děje, že prostě pískání v uší, pískání, se rozmazaný to, a prostě se rozmazaný obraz, pak jako zjistíš, že jako visíš hlavou dolů, že jo, prostě takový jako to, takže to jsem se tak trochu jako smál, ale zatím žádná jako nějaká snová mise tam nebyla. Očekávám zase můj takový jako prorocký pohled, že tam bude něco s lehkýma nebo možná i těžkýma drogama, vzhledem k tomu, že se pohybuje v montáně. Pálenka. Něco musí spálit. No. Přesně, bude tam nějaký chlast, takže očekávám, že tam bude nějaký takovýhle jako psychedelický výlet kamsi.
jakožto skoro trademark už téhle série, minimálně říkám za ty poslední dva díly, nebo vlastně i tři, v tom Primu, myslím, co takového bylo. Bylo taky. Takže jako jo, asi to tam bude, asi to tam bude. Jako, hele, já prostě nechci lidi, abyste jako pochopili, nebo abyste to chápali, že tu hru nějak jako a priori kritizuju, nebo něco takového. To vůbec ne, má svoje kvality, určitě jo, ale pro mě to prostě zase není. Jo, jsem čekal prostě, že to trochu... Já jsem čekal víc příběh, fakt čekal víc příběh, menší, jako klidnější tempo, víc příběhu a asi líp využitý to prostředí, jako ještě jako američtěji, jo, že tady prostě jako, jo, přesně, je to takový, jako prostě pořád jezdíš autem, pořád střílíš, pořád potom někdo střílí, ty prostě zabiješ nějaký zvíře, vezmeš z něho návnadu, pak někoho zabiješ, pak se přehraje nějaká strašně rychlá animace, nevím, jako vypadá to krásně, to pro Ubisoft hry určitě jako vždycky pro ně platí, fakt je to hezký, i vlastně jakoby to vyprávění příběhu, když odlídnu od toho, co se těma animacema vypráví, tak ty animačky jsou fakt krásný, opravdu nádherně to vypadá. Je to i jako chytře jako filmově nebo prostě jako kamerově vymyšlený, jo, že hezký úhly, hezký efekty, to všechno, jo, ale jak říkám, pro mě ta hra prostě není, jsem schopný se na to povzníst a zhodnotit ji tak nejobjektivnější, jak dokážu, ve smyslu nějakého mýho nezaujatého pohledu, ale vlastně jsem dostal to, co jsem myslel, že dostanu. Ale je tady jedno obrovský ale, a to bych strašně rád napravil ještě předtím, než na tuhle s tou hrou vyřknu ortel, a to je to, že si chci s někým zahrát v kooperaci, protože pokud něco, tak tohle by mělo ty hráče lákat. A tady můžeš projít celý příběh a to prostě musíme vyzkoušet. Takže další hra na nekonečném seznamu, ale tohle musíme vyzkoušet. Tohle musíme vyzkoušet, protože jo, to jsme jako museli tohle, i předtím, hry. Tohle teoreticky z toho může udělat tu taktickou věc, jakoby, nebo prostě něco taktičtějšího, co jsem chtěl já, malinko zpomalit to tempo, protože ty nemusíš to všechno obstarat sám. No, a my si představit, že jako ve dvou dobít tu první základnu. To jsem mnohem myslel, když jsem o tom mluvil, že třeba by ten dojem, který by si z toho odnes byl v kooperaci, značně odlišný, protože by si nebyl pod takovým tlakem a neměl by si pocit, že se všechno soustředí jenom na tebe. Super, potřebujeme se, že často uzavřít. My se ještě k Far Cry vrátíme, myslím si, že rozhodně příští díl. Určitě se vrátíme i v nějakým videu. A ještě by se parádní video, takže. Přesně, takže nepřijdete určitě o naše postřehy. Super, a teď je čas jít na závěr. Jsme na konci. Pojďme se v trochu uvolněnějším duchu pobavit na ten závěr o tom, co jsme dělali, co jsme třeba viděli pěknýho, nebo co jsme vyzkoušeli nad rámec těch her, o kterých jsme se dneska bavili. Já myslím, že můžeme začít třeba u Petra, který teďka chvíli byl sticha. Přesně, tak, konečně mlčel, vůbec jeden. Hele. Takhle jsem to úplně nemyslel, ale může dobrá. My si máme rádi. Jsem si to sám takhle zavařil. Já se zase směřuju k Netflixu, protože to je takový jako vděčný téma. Viděl jsem nový horor. Je to horor Veronika, je to španělský titul od autora, tak to jmenuje skutečně Veronika. Je to vlastně film, který natočil autor Rec, což je ta série, která vlastně se taky stočila trošku do úplných jako do úplného shitu. Podobně jako třeba Resident Evil, že byly první dva podařený díly a pak najednou následoval takový balast. To byl taky takový ten v té populární éře, že jo, na tom found footage, na kamere, že jo, ale ještě dával docela smysl, přesně tak, že bylo jako minimalistický, bylo to prostě Španělsko, malý budget, jako tam to vlastně sedí u toho hororu, tam to dává smysl. To. Veronika je pokračováním tady toho, nebo respektive nejde pokračováním, je to další titul, který má tady ten člověk na srdci. A je to trošku něco jiného, už to není zombie věc, už to není o nákaze, je to vlastně duchařina. A docela poctivá duchařina, taková stará, dost mi připomíná třeba původní poltergeisty. S tím ohledem, že se to odehrává Španělsko v roce 1981, takže tam chybí veškeré moderní možnosti a takové ty věci kolem což toho. Může být fajn. A je to právě docela fajn s tím, že tam je takový hluboký křesťanský podtext, což se jako vyvírá v kombinaci s těma věcma jako docela funguje v těch hororech. Ve výsledku, když to tak zhodnotím, tak si nemyslím, že to je něco extra speciálního, ale po dlouhé době je to horor, který se nebojí poutat toho diváka ne lekačkama, takovýma jako levnýma scénama, ale prostě jako podprahovým dost hutným nádechem, který vlastně funguje velmi dobře a je to taková odpověď španělská na paranormal aktivity a na podobné věci. S tím, že samozřejmě tím, že je natočená tak docela komorně, tak působí mnohem líp, tak mnohem jakoby temnější a hutnější. Takže v tom ohledu já si nemyslím, že pokud byste hledal něco jako opravdu unikátního nového, tak tady to asi není. Není to něco, co byste prostě potřebovali nutně vidět. Nicméně, kdo má prostě nakoukaný horory a kdo rád prostě se bojí, tak je to celkem příjemná zastávka, protože upřímně těch hororů dobrých je docela málo. A to je to celkem příjemné zjištění a nechte se odradit tím, že to je Španělsko, protože je to samozřejmě dobovaný španělsky, k dispozici nějaká polština, italština, proč, plus italský titulky. Takže italský, anglický. To by bylo. Španělsky, ale má to italský titulky, takže všechno v klidku. Takže je to jedna z těch věcí, která tam sedí, není to takový Netflix exkluzivní věc, ale samozřejmě nabízí se to jako platforma. Netflix exkluzivní věc. Je to pizza. Ale nebojte si, je to, má to italský titulky.
Španělský film, zda skvělá titulka má, ty vole, na americké platformě, bát, protože, ty vole, v Česku, ty vole. Ty krát, to jsem to nezamotal, no. Ale to je docela okay. Jenom Petr vůbec neví, o čem to bylo, protože to bylo celý nějaký měsíce, který bylo rozumět. Přesně tak, přesně tak. Jirko, co jsi viděl ty? Já jsem viděl hodně zajímavý film. To se přímo nabídí. Jmenuje se, je to dokumentární film, jmenuje se Chuck Norris versus komunismus, aspoň doufám, že to nekomunikuje název. To? Je to dokument, není to teda akční film. Hele, přivedlo mě k tomu náhoda, viděl jsem ho na HBO Go, okay. Takže zase jako jednoduše možnost se k tomu dostat. Je asi 3 roky starý a zaujalo mě na něm to, že já jsem si ho pustil. Protože když jsem si četl popisek, nebo přilákal mě teda název, a když jsem si četl popisek, jsem říkal, to co teďka vzniká v tom Česku, protože tady u nás nějaký lidi dávají dohromady dokumentární film, který se jmenuje Králové videa a má být o tom, jak se sem dostávali v 80. letech, ještě za komoušů před revolucí, západní filmy, jak se překládali, jak vznikal ten rychlodubbing. Mm-hmm. Má to být ten dokument fakt moc pěkný, mají v něm mluvit ty lidi, co se ten rychlodubbing tehdy do toho byl nějak zapojený, nebo se v tom angažovali, mám pocit jako Nev, nebo Ondřej Hejma, aspoň takový je můj dojem, onehdy byla docela hezká upoutávka na to. A tohle je úplně totéž, ale z pohledu Rumunska. Mm-hmm. Je to rumunský dokument, dokonce HBO na něj přispělo, jako evropská pobočka HBO a nějaký fondy a tak dále, jak to bývá. A je to profi fakt krásně natočený dokument, který má opravdu vysoké hodnocení a právě si ho zaslouží. A je to, vypovídají tam normální lidi, diváci prostě, kteří vzpomínají na to, jak prostě přibližně od první poloviny 80. let se k ním dostávali nějaký pašovaný VHSky a jak si museli koupit pašovaný video, který stálo třeba tehdy stejně jako auto, mm-hmm. A jak když ho někdo v baráku měl, tak jak se všichni v tom domě scházeli u toho daného člověka, že byli jako promítání a jak se to jako v tom baráku šířila ta zpráva. A z druhé strany je to taky příběh o tom, kde se teda tyhle ty kazety brali. Že to nebylo jenom o tom spotřebiteli, o tom koncovým zákazníkovi, který to někde od překupníka sehnal, ten film. A jak to na ty lidi působilo, což je mimochodem prostě, to je nám hrozně blízký, jo? To že to jo. Je v tom Rumunsku, je to stejná jako stejná za železnou obloznou, stejná mentalita, to jsou jako analogie k těm našim příběhům, jak jsem prvně viděl prostě Terminátora, jak jsem viděl Predátora, nenáhodou přesně taky akční filmy se jim líbily, jak vlastně ty filmy se staly oknem na západ pro ně, prvním oknem do kapitalismu a je důležitý zmínit, že pro Rumuny, možná ještě víc než pro nás, protože to si spousta lidí už dneska neuvědomuje, nebo mladší lidi to možná neví, ale jakoby Čechoslováci měli i v té bídě toho socialismu vlastně ještě jako relativně dost na ten západ viděli, skrz Tuzek zvěděli, co se tam jako třeba prodává, vyrábí, ale prostě konkrétně třeba v Rumunsku ty lidi fakt jako byli mnohem jako víc izolovaní, víc uzavřený, ne že by byli úplně mimo, ale měli to v tomhle smyslu jako těžší a ty filmy často byly jejich první kontakt s tím, co se vůbec jako na západě děje, jako já nevím, třeba že si ženský holí pod paží nebo nějaký takovýhle věci. A ta druhá linka, ta se mi líbí snad ještě víc, ta se snaží rozklíčovat, kdo byli ty lidi, co to vozili do toho Rumunska, jak se to tam dostalo, kdo ty filmy vybral, kdo je přivez, kdo na tom musel spolupracovat a kdo je přeložil a kdo je nadaboval. A to je úplně prostě super, protože oni vypátrali ty lidi, kteří ty filmy sem vozili, nebo tam, do Rumunska, a vypátrali. Oni tam mají totiž nad tím jedno jako víc, co my tady z Česka neznáme. Tady se tu zmiňuje ten rychlodubbing obecně, jak je vtipnej a že to dělali nějaký lidi a některý ty lidi dneska jsou jakoby i známí nebo prostě do toho byli zapojení a i lidi jako Fuka, že se okolo toho pohybovali. Ale v tom Rumunsku to údajně byla prostě jenom jedna a ta stejná ženská. Aha. Ve všech filmech. Všichni Rumuni znali její hlas a nikdo nevěděl, kdo to je, jak vypadá. To je hustý. Nadabovala úplně prostě všechno, třeba jako těch, já nevím, 8 nebo 9 let dabovala všechno, co se do toho Rumunska dostalo. Nikdo nevěděl, kde se to jako bere, kdo to teda dabuje, kdo je ta osoba, kdo to je. A byly prostě oni úplní legendy, že musí dělat s tajnýma, nebo je to nějaká provokace, nebo to. A oni tu nejenže o tom takhle vypráví, ale tu paní prostě vypátrali a ten její příběh ti v té druhé lince toho dokumentu odvypráví. To se paralelně samozřejmě prolíná, co teda ona je, jak se k tomu dostala. Stala, jak se bála, jak si taky nebyla jistá, jestli náhodou jí někdo neprovokuje, kdo byl ten člověk, co jí do toho dotáhnul. No, prostě poctivá, perfektní práce. Užil jsem si to, prostě fantastický film. Vřele bych vám ho doporučil, pokud HBO GO máte předplacený, nebo byste o tom uvažovali, nebo byste chtěli vyplejtvat ten zkušební první měsíc, který je zdarma, tak si určitě tenhle ten film puste, protože je vynikající nejen na evropský poměry, na celosvětový a podle mě nám hrozně blízký. No a kromě toho by se, přátelé, o toho dalo mluvit o spoustě dalších věcech, protože se samozřejmě dělo GDC, ceny IGF, na kterých prostě fantastický Kuchel. Úspěch, znamená Kuchel prostě v kategorii pro visual excellence, za vizuální zpracování. V návaznosti na to se spousta věcí dělo, jakože Atari se vrátil k té svý retro konzoli, s tím, protože už skutečně se dovíme, jaký detaily přejmenovali. Will Wright po 10 letech
oznámil vývoj nové hry. On v roce 2008 vydal Spore a od té doby nic, že v podstatě se odmlčel a teďka chystá novou prostě záležitost. A je to Spore, taky no, jako city building v podstatě. Takže věcí je hodně, ale prostě tlačí náš čas, takže já předávám slovo Zdeňkovi. A vlastně to trošku souvisí, protože tato věc má být mobilní a ty si taky mobilní věci zkoušel. Jasne. A musím říct paralelně se mnou, protože aniž bych ti dával vědět, i mě zaujalo, že najednou se tady mluví o tom, že ARK vyjde na mobily, Fortnite je na mobilech, PUBG se z ničeho nic z té izolace čínský dostalo i k nám na západ na mobily a ty si tyhle věci vyzkoušel. Tak já jsem teda zkoušel ARK, to možná ten teprve bude. Jasně, nicméně jsem hrál PUBG a sledoval jsem tady druhýho Jirku Krále, jak hraje Fortnite, a bavili jsme se o tom a zkoušel jsem to a vypadá to hrozně zajímavě, protože v první řadě, když odlídnu od jakýchkoliv preferencí kohokoliv z vás, jestli PUBG nebo Fortnite, ty hry jsou podobný, ale jiný, já nechápu, jak to byli schopni převíst v takovýhle podobě jako do mobilní verze. Pro mě to jsou vlastně jakoby technologicky úplně nejlepší mobilní hry, jaký jsem kdy v životě viděl, jaký jsem kdy v životě mohl hrát. Já prostě to nechápu doteď. Jako PUBG vypadá jako na počítači, jako na počítači drtivý většiny lidí, kteří nejsou schopni to na počítači hrát, protože ta hra je tak strašně neoptimalizovaná, i když líp než na začátku, že to všichni házejí do low detailů, nízký rozlišení. Takže jako trochu vtipkuju, malinko přeháním, ale jako ten rozdíl je skoro minimální, když si vezmeš jako fakt low nastavení PC verze a to, jak vypadá ta mobilní. To je prostě první věc. Druhá věc je to, že to obsahuje tu celou mapu. A že na té mapě jsou ty dopravní prostředky, že prostě všechny, jako auta, může se z nich vyklánět stejně jako úplně prostě všechno, úplně, ta hra je úplně stejná. Jedný zachovaný. Jediný co, a to je ten obrovský problém, který teď jako ještě víc jako rozdělil ty dva tábory, který to hrajou a jako bijou se za tu svoji hru, je to, že v PUBG jsou boti. Jasně. A to je prostě věc, kterou ty hráči, ale i jako hráči, kteří mají rádi PUBG, nechtějí absolutně akceptovat, protože ty zapneš tu hru a tak nějak se už podařilo rozklíčovat, že tím, jak hraješ jakoby tu hru furt dál a dál a zvyšuje se ten tvůj rank, tak se snižuje procento botů a zvyšuje se procento reálných hráčů. Ale jako nikdo úplně nespočítá a tak nějak jako osciluje ten pocit, že v těch prvních hrách proti tobě z těch 100 protivníků nebo 99 protivníků stojí třeba 3 hráči. Nebo 2. A že zbytek jsou boti. A lidi zaplavili internet prostě fotkama nebo videama, jak jako, co, první hra? Nikdy jsem nehrál PUBG. První, úplně easy, jo, 16 kilů prostě a tak dále. A vlastně je to takový hrozně jako zvláštní a trochu mi to mrzí a je to možná i jako důkaz toho, že dle mýho Tencent a Bluehole, tedy vývojáři jakoby PUBG a mobilní verze, že s tím jako trochu spěchali i malinko v tom jakoby s ohlednutím na ten souboj konkurenční s Fortnitem. No a naproti tomu Fortnite vypadá úplně skvěle, stejně jako na počítači, prostě nebo neuvěřitelně. Jo, jako jsou tam ani a překvapilo mě. Jako jsou tam samozřejmě, jo, má to nižší rozlišení, ale prostě a na tom displeji je to úplně jako jedno. Na tom displeji je to prostě jako boží, vypadá to fakt dobře. Samozřejmě obě ty hry mají problém s tím ovládáním, který jako prostě hraješ na mobilu střílečku, prostě mobil. Takže je to. Jenomže Fortnite je mnohem dál než ta mobilní verze PUBG, protože máš jeden účet. Ta hra je free to play od začátku. To znamená, že v porovnání s PUBG nemusí ty výváři vysvětlovat jako počkej, tak my tady jako hrajeme na mobilu jako free to play, PUBG je na mobile free to play. Jako free to play vy říkáte, že to je jako kompletní verze, takže ta za $30 je jako jaká? Kompletnější? Nebo no, jaká? Jo? Takže už se to malinko projevuje v těch botech a takových těch věcech. Ale Fortnite je free to play tam i tam, takže... Což platí pro tu Battle Royale prostě přesně, edici. Pro tu, jako pro tu Battle Royale edici, přesně tak. Takže já myslím, že už totiž nic jiného není téma. Jako, no, co se týče Fortniteu. To je jo? To je prostě teď už tu chvíli jenom jako Battle Royale hra. Tak s tím Paragonem, prostě děláš nějakou hru, pak většinu zahodíš a děláš tohle. Ale pro Epic je to úplně jako... Oni prostě kopli do zlatýho hovínka a prostě jenom... No ale s obrovským štěstím. Kdyby nebyl tohle Battle Royale, to by byl největší prostě fail, to, tak skončili Fortnite i Paragon no, by byl no, mega no. průživ, když jako webovomě utopili roky a prachy. Nicméně ta mobilní verze Fortnite, takže využívá tvůj stejný login jako nebo account prostě, máš jako na tu velkou. Takže progres máš všude, se ti to prostě zachovává. Skrý. Vyhrál si na mobilu 6 her, seš najednou o jakoby nějaký zkušenosti na tom líp v té velké verzi. Další věc je, že i ta mobilní verze je cross-platform. Wow. Takže hraješ s lidma na PC i konzoli. Tak, hraješ s lidma na PC i na konzoli a zároveň to ale jde odfiltrovat, takže můžeš hrát jenom s lidma na mobile. To je fair, protože je to velká výzva, to je fair, proti lidem, kteří mají klávesnici a myš. Další věc je ta, že ten Fortnite na mobilech jde mnohem dál než to PUBG i ve smyslu jako uživatelského zážitku. A oni třeba počítají s tím, že
na mobilu to budeš hrát možná na ten repráček z toho mobilu a nebo na nějaký pecky sluchátka. Mm-hmm. Nemáš prostorový sluchátka, takže neslyšíš, odkud na tebe střílá, to je docela jako kruciální věc. Tady na té mobilní verzi ti to indikuje graficky, že prostě ty vidíš, z jakého směru potom někdo střílí. Jo, to jako fakt promyšlený port. Přesně, to je to promyšlený. A navíc docela i zvládli to ovládání ve smyslu toho, že musíš ještě stavět v tom Fortniteu. A to musíš, to nejde jako odstranit. Je to prostě součást, to je prostě toho jako úplně elementární součást té hratelnosti, protože hned jako když potom někdo vystřelí, hned máš postavenou zeď a schody, jako jo, to je hned. Možná všechno ale tím, že Fortnite ten mobilní zřejmě vzniká in-house a dělají na něm jako stejný vývář, je to tak? Přímo Epika ne někde prostě tisíce kilometrů daleko. Je to tak? Je to tak? No. Takže tam je to strašně vidět a vlastně se mi ten Fortnite jako líbí víc tím provedením a zpracováním. Pro mě osobně to budu říkat vždycky, mě to stavění tam moc jakoby nebaví. Takže mám radši PUBG, ale jako tohle je jako úplně no-brainer ve smyslu toho hodnocení. Je to fakt úplně vynikající port a úplně žasnu nad tím, jak to byli schopni udělat, ale i u toho PUBG, který prostě fakt vypadá perfektně. Takže jako pokud si chcete zahrát tyhle styly jako hry a třeba mám to na počítači a máte třeba, já nevím, iPhone 6 nebo nějaký lepší Android, takhle fakt jako směle do toho, je to úplně nečekaná záležitost. Ještě jednu takovou věc, malinko jsem vlastně odpovídal i v komentářích na našem YouTube, kde u nějakého videa o PUBG tam někdo něco psal ve smyslu jako výdělku, že Fortnite je úspěšnější jako vizuálně proto, protože to je free to play na počítačích, na konzolích a tak dál, a že to jako proto hraje víc lidí, ale že vlastně PUBG je prémiová hra, kterou si lidi kupují a proto vydělává víc peněz. Ne. Úplně čerstvé informace, samozřejmě 2 měsíce zpátky, finanční výsledky, než se to jakoby dostane na veřejnost, z února jsou takový, že Fortnite utržilo 126 milionů dolarů, PUBG jenom 100. Ty krávo. Takže už je předběhli i jako Fortnite, jakoby Battle Royale, vej? Jasně. Jenom na mikrotransakcích a takhle. Přesně, jenom na ty mobily to odpálí ještě víc. Takže to bude úplně neuvěřitelné. Takže tak, no. Ty krávo. A navíc teda ty hry nejsou ani moc zatížený tím jako free to play prvkem, upřímně. Jo, že to tak. Že si vizuální věci, ne? Hele, u toho PUBG je to takový, jako že to na tebe vychrlí vlastně spoustu věcí. Dává ti to nějaký jako denní challenge, to je takový to, že můžeš si kupovat právě ty skiny, ale vlastně to nepotřebuješ kupovat, protože tím by se rozbil úplně jakoby ten mechanismus toho hraní, jo. Ale vtipný je to, že třeba v té mobilní verzi PUBG jsou věci, které by se mi docela líbily na té velké verzi a nejsou tam. Třeba jako to, že ti, když si uděláš marker na mapě, tak od tebe ti k tomu markeru vede jakoby linea a ty vidíš vzdálenost, nebo já nevím, jsou tam ranky, no, jo? To v PUBG není ve velkým a přitom by to mohlo tam jako být. Tady máš prostě rozdělený ranky, které mají ještě své podranky, jo, takže tu hodnost. Mimochodem je to v tom Fortniteu, když jsi mluvil o tom, že to je cross-platform a tak dál, že si to můžeš filtrovat, vidět, kdo na jaký platformě hraje. Tyjo, to upřímně nevím. Protože to bych chtěl totiž být svědkem toho momentu, toho absolutního ponížení, kdy někdo z mobilu porazí písíčkaře. Pokoná písíčkaře. Ale to upřímně teda nevím. Víš, jako kdyby to bylo fakt jako vidět, že prostě vyhrála teď najednou prostě. Přesně, no, Samsung Galaxy S6. Hlavně samozřejmě všichni čekají na to, až jakoby přijde oficiální podpora ovladačů. Jo, takže zatímco u PUBG to jde neoficiálně zatím na Androidu skrz nějaký jakoby apky a tak dále a připojení nějakého ovladače, těžko říct, jestli u Fortnite, nebo takhle ne, jako těžko říct, já si myslím, že to přijde jako oficiálně, zatímco u PUBG to budou držet spíš ne, aby to právě jakoby neměli ty hráči, kteří si k tomu ten ovladač připojí výhodu nad těma jako mobilníma hráčima, tak u toho Fortniteu si myslím, že to jako podpořej, že to no, vlastně jako, hele, my vám tady nabízíme fakt cross-platform, to tak dáme stejnou šanci hráčům. Na iOS jsou naprosto skvělý ovladač, no, kontrolery přesně. Prostě už je v tom obrovský výběr, takže dělá se to prostě dneska 4-5 let, takže to by bylo to Každopádně byl jsem šokovaný prostě tím, jak ty hry vypadají. Mě fascinuje, že jsme dostali jako do stavu, kdy vlastně budeš řešit cross-platform ne mezi jako konzolí a PCčkem, ale mezi mobilem a konzolí a PCčkem. A přitom to není gimmick, ale jako dává to smysl. Ta hra není nějak degradovaná, to je prostě úžasný. Je to úplně plnohodnotná věc. Malinko máš trochu blbej dohled, když snipuješ, tak už to není tak jako dobře vidět. To jsou ty omezení, které jako chápem, ale jako ten krok, který udělali vlastně obě ty firmy najednou, jako de facto, to je prostě pro mě úplně nepochopitelné. Skvělý, ty jo. Fakt jo. Hele kluci, je čas, nachýlil se konec a musíme jít zase domů. Uvidíme se u Vortexu číslo 28 příště. Hosta ještě nemáme úplně potvrzení. Nemáme úplně potvrzení, ale kdyby to vyšlo, tak si myslím, že by to bylo ještě bylo to jako v souvislosti s aktuálními informacemi. Přesně tak, takový lehký teaser, takže možná přesně to tak. Už odhalíte sami. My se rozloučíme, děkujeme, že jste s náma trávili zase čas, protože my ho s váma rádi, trávíme rádi. Díky moc, přesně a tak. Uvidíme se brzy.
Kluci, díky. Tak, tak. Já bych ještě zároveň na závěr samozřejmě vás pozval ke sledování dalších videí, které pro vás máme na YouTube. Vím, že ne úplně všechno třeba chcete sledovat, ne všechno je úplně takový jako akční a Far Cryový a PUBG a tak dále, ale jsou tam určitě zajímavé věci, budou jenom přibývat a tím, když budete sdílet tohle video, budete tady dát nějaký takový ty palce, odběry, zvonečky a já nevím, co všechno se tam sbírá na tom YouTube, tak nám tím hrozně pomůžete víceméně si jako zprostředkovaně skrz vás splnit náš sen o tom, že vám můžeme říkat o hrách nějak kontinuálně. Takže každý komentář se počítá a moc za to děkujeme. Srdíčko. Dobrý večer, Pavle, končíme. Jo, už. Tak to tam necháme, slyšeli jste to sami. Ne, že chceme jít domů, ale byli jsme poslaný domů. Končíme. Dneska bude mít špatnou náladu. Víš, že máme kartičku. Mějte se moc hezky a my si jdeme nechat dát na zadek. Ahoj. Čau, čau. Ahoj. Tak tohle je úplně nový level, co ty vole. Ježiš, ještě končíme, kde 40?